pánové, já jsem ještě chvíli čekal, až se usadí poslední příchozí, ale už jsou všichni usazeni. Já bych vás tu rád přivítal na druhém fyzikálním čtvrtku tento semestr. Normálně začínáme druhý týden semestru první přednáškou, ale asi kdo sleduje program, tak jste si všimli, že minulý týden jsme začínali mimořádnou přednáškou v trošku jiný čas o kosmonautice. Takže dneska je to vlastně jakoby takové opravdové zahájení fyzikálních čtvrtků v tomhle semestru ve správném čase. Zahajuje tento semestr profesor Kulhánek z Elektrotechnické fakulty z katedry fyziky a přednáška je na téma 100 let teorie relativity. Takže já předávám slovo panu profesoru Kulhánkovi. Děkuji za uvedení. Já bych to upřesnil, bude to 100 let obecné teorie relativity, protože speciální teorie relativity byla publikována v roce 1905, obecná 1915, čili to mé povídání se bude týkat obecné teorie relativity. Bývalo tady zvykem na fyzikální čtvrtí, že se na začátku prováděly nějaké experimenty k tématu. Mně se to bez děky už podařilo, protože jak jsem se tady pokoušel zatemnit ty závěsy a občas byly odkryté, občas zakryté, protože jsem tady těžko zvládal množství zdejších knoflíků, tak to byl takový krásný relativistický experiment, protože jste mohli chvílemi se podívat ven do zuřící české ekonomiky a to je taková jedna velká černá díra, takže to nám třeba dala toto pojmenování právě obecná relativita. Takže experimentu už netřeba. Osnova mého povídání je několikabodová, doufám, že se ke všem těm bodům dostanu. Myslím si, že zejména důležitý bude ten poslední bod, kvantové experimenty, které dneska nám vlastně umožňují měřit obecně relativistické jevy s velmi velkou přesností. Nicméně začal bych samozřejmě nějakými základními principy, které se týkají vůbec pojmu relativita jako takového. Relativitou rozumíme relativnost pohybu, relativnost toho, že se dívám na jevy z různých úhlů pohledu. A tuto relativnost si lidé uvědomovali už na přelomu 16. a 17. století, kdy se hovořilo o relativnosti mechanického pohybu, o tom, že když budete driblovat míčem v této posluchárně, dopadne experiment stejně, jako když tak budete činit vedoucím vlaku, pokud ten vlak nebude český a pojede rovnoměrně přímočaře a pojede plynule. Celkem nás relativita zasáhla ve třech vlnách. Ta první vlna, to je právě to 16. a 17. století, které se týkalo výrazně pouze mechanických dějů. A je to onen známý Galileův princip relativity, o kterém si za chviličku povíme. Pak přišel rok 1905, ve kterém Albert Einstein řešil problém mezi elektromagnetickými jevy, kde platily jiné zákony, zdánlivě jiné zákony a jevy mechanickými, a to vyústilo ve speciální relativitu. Ta speciální relativita už nám přinesla některé výrazné změny v pohledu na svět. Zjistili jsme, že tyče mohou měnit své velikosti podle toho, jak se kolem nás pohybují, že podobně časové intervaly mohou být různé při různém úhlu pohledu. A najednou bylo vidět, že poněkud to naše pojetí času a prostoru závisí na roli pozorovatele a roli toho objektu, na jejich vzájemném vztahu, na jejich vzájemném pohybu. A ta třetí vlna nás zasáhla v roce 1915, kdy se ty principy relativity řešily nejenom pro děje mechanické a elektromagnetické, ale i pro děje gravitační. A ukázalo se, že setrvačnost a gravitace mají mnoho společného a ukázalo se, že všechno lze vlastně popisovat, co se týče gravitace, pomocí zakřiveného prostoru a času.
a že každé těleso k tomuto zakřivení určitým způsobem přispívá. A to byla úplná novinka, naprostý průlom, protože to znamenalo zcela nové pojetí času a prostoru. Znamenalo to, že najednou začínáme chápat, co to je čas a prostor a že každý k němu přispívá. Takže k těmto třem vlnám bych se dneska vyjádřil, k těm prvním dvěma velmi krátce a tu třetí bych použil podrobněji. Když budeme hovořit o relativitě, tak často hovoříme o událostech. Jsou to události fyzikální, není to jako máme v televizi události komentáře, to je úplně jiný horor. Událost ve fyzice, tím rozumíme čtyři údaje. Údaj časový, kdy se ten děj nastal, kdy nastal, a údaj prostorový, kde nastal, čili kdy a kde. Ten prostorový údaj má tři souřadnice, ten časový jednu souřadnici, čili celkově, abych popsal nějakou událost, musím zadat čtyři souřadnice. Nestačí říci, že ta křída leží v určitých souřadnicích na tomto stole, protože ta křída tady leží teď. Neležela tady před hodinou a pravděpodobně tady nebude ležet ani po této přednášce. Takže je třeba zadávat události, zadávat všechny čtyři údaje. A při popisu dějů se snažíme volit co nejjednodušší souřadnicové systémy. Většinou hovoříme o inerciální soustavě. A inerciální souřadnicový systém, jak už vyplývá z toho názvu inerciální, inerciální znamená, inercia je setrvačnost. Taková soustava, kde platí zákon setrvačnosti. Zákon setrvačnosti říká, že volná tělesa se pohybují rovnoměrně přímočaře. Čili inerciální soustavy by měly být takové soustavy, ve kterých, když hodíte nějaké těleso a je volné, nepůsobí na něj síla, tak se pohybuje rovnoměrně po přímce. Najít takový souřadnicový systém je nesmírně obtížné. A dokonce se ukazuje, že globální systém neexistuje tohoto druhu. Mohu najít jen lokální takové soustavy. Mohu si svařit nějaký trojhran, který mi bude prezentovat souřadnicový systém a musím ho dovést někam daleko od všech těles, aby na něj nepůsobila žádná tělesa. No nejlépe někam mimo vesmír, ale to je samozřejmě absurdní a nesmyslné. Ale ve vesmíru všude jsou nějaká tělesa, takže najít takový inerciální systém, to je obtížný problém. Nicméně je řešitelný alespoň lokálně, pokud se octnete v nějaké volně padající kleci, třeba pojedete ve výtahu a praskne vám to lano, tak je to na jednu stranu smutné, ale na druhou stranu můžete chvilku zažít v inerciální souřadnicové soustavě. Jestli údivem by mě vypadlo z ruky tady to ukazovátko, no tak zůstane stát přede mnou, jak se sluší a patří v inerciální souřadnicové soustavě. Postavím ho a stojí tam. A jestliže ho, jak budu vyděšený, odhodím, tak se bude pohybovat rovnoměrně přímočaře. Přesně jak se sluší na inerciální souřadnicový systém. Čili my můžeme mít inerciální souřadnicové systémy lokální po krátkou dobu v malé oblasti prostoru a můžeme je interpretovat jako volně padající klece. Ten základní princip relativity, který pochází z přelomu 16. a 17. století a jeho tvůrcem je Galileo Galilei se svými současníky, tak to je princip, který se dá sformulovat různými způsoby. Já jsem tady napsal čtyři z nich, těch způsobů je samozřejmě více. Jeden z nich říká, že průběh mechanického děje nezávisí na volbě inerciální souřadnicové soustavy. To už jsem tady říkal, že jestli budu driblovat míčem v této místnosti nebo v jedoucím vlaku, pakliže to budou inerciální souřadnicové systémy, tak ten experiment dopadne stejně. To je vlastně další formulace, že mechanické experimenty dopadnou stejně ve všech inerciálních souřadnicových soustavách, které se vůči sobě pohybují rovnoměrně přímočaře. Ale pak je otázka, jestli není nějaká soustava lepší než ta jiná. Ale jestliže to ve všech dopadne stejně, tak my žádným experimentem mechanickým nejsme schopni rozlišit jednotlivou soustavu od druhé. A stejně tak dobře mohu popisovat ten míč v jedoucím vlaku, stejně tak v této posluchárně. A je to víceméně jedno, všechny ty soustavy jsou rovnocenné. A to znamená, že neexistuje žádný preferovaný souřadnicový systém, který by byl lepší než ostatní.
Ve všech těch systémech dopadnou ty děje stejně. To je jiná formulace principu relativity. A ta poslední, co tam je, že neexistuje absolutní stav klidu, neexistuje jediný klidový inerciální systém, to je zase přeformulované jiným způsobem, všechny ty inerciální systémy jsou rovnocenné. Takže to je výsledek té první vlny a tenhle ten princip relativity vede na velice zajímavou věc, a to je sčítání rychlostí. To, co vnitřně všichni cítíme a víme, že když pojede vlak a na střeše toho vlaku poběží pomatený teenager, tak vůči člověku, který stojí na peroně na nádraží, rychlost toho teenagera bude součtem jeho rychlosti na té střeše plus rychlosti toho vlaku. Rychlosti se sčítají. To je víceméně základní dogma, kterému lidé věřili až do okamžiku, kdy začali studovat děje elektrické a magnetické. Elektromagnetické děje byly poznávány postupně. Zasloužili se o to například Michael Faraday se svým Faradayovým indukčním zákonem. Ampère, který zkoumal, jaké magnetické pole vzniká kolem vodičů protékaných proudem. Ale další, Gauss, Hertz, Heaviside, celá řada vědců. Všechno vyústilo v takovou soustavu rovnic, která je postrachem našich studentů, které se říká Maxwellova soustava rovnic, která popisuje ty elektromagnetické děje takovým uceleným matematickým způsobem. Nicméně z těch elektromagnetických dějí a konkrétně z té Maxwellovy soustavy rovnic plyne, že by světlo se mělo šířit stále stejnou rychlostí bez ohledu na to, jakou zvolíme inerciální souřadnicovou soustavu. A to je v příkrém rozporu s skládáním rychlostí. A jestliže si vezmeme ten vlak a v tom vlaku ten běžící teenager ještě bude mít v ruce baterku, tak ta baterka, to světlo z ní unikající, bude mít rychlost světla jak vůči tomu teenagerovi, tak vůči tomu vlaku, tak vůči tomu nádraží. Ta rychlost světla zůstane fixní a bude pořád stejná. Na první pohled nám to připadá podivné, a je to v příkrém rozporu s tou klasickou mechanikou. A je zjevné, že jenom jedna ta teorie může být správně. Může být správně buď to elektrodynamika, anebo klasická mechanika. Oboje být dobře nemůže. To skládání rychlostí vylučuje to, aby rychlost světla byla ve všech souřadnicových soustavách stejná. A jestliže máme dvě teorie, které dávají různé výsledky, no tak to nelze rozhodnout nějak myšlenkově většinou. Většinou se musí provést experiment, který rozhodne, která z těch teorií je správná a která je špatně. A první z těch experimentů byl Michelsonův Morleyův experiment, kdy zkoumali, jak to je se skládáním rychlostí a světlem. Zkoumali to pomocí Michelsonova interferometru, což zjednodušeně řešeno byly dvě ramena, kterými šlo světlo, a jako zdroj pohybu použili celou naši Zemi. Ta celá naše Země letí kolem Slunce rychlostí 30 km za sekundu a oni v tom experimentu zkoumali, zda se ta rychlost pohybu Země skládá s tou rychlostí světla nebo nikoliv. A zkoumali rychlost šíření světla ve směru pohybu Země a ve směru kolmem na pohyb Země. No a zjistili, že to světlo se šíří stále stejně rychle, že tam nevznikají žádné interferenční proužky nebo posuny těch interferenčních proužků z těch obou ramen, a vyvodili z toho tedy, že správně je ta elektřina a magnetismus a špatně je ta mechanika. Byl to první experiment a protože byl první, tak samozřejmě fyzikové jsou velmi konzervativní, tak se našla celá řada fyziků, kteří tomu nedůvěřovali, snažili se ten experiment vyvrátit, nicméně dneska mnoho a mnoho let poté těch experimentů jsou stovky a možná tisíce, které potvrdili, že elektřina a magnetismus je správně a že ta mechanika je špatně. A bylo třeba opravit tedy mechanické zákony a to skládání rychlostí klasické, jak ho známe. A tuto opravu udělal Albert Einstein v roce 1905 a tomu říkáme speciální relativita. Tady je třeba si uvědomit, že speciální relativita byl problém tak říkajíc nazrálý. Kdyby to neudělal Albert Einstein,
Ten problém byl velmi dobře známý. Udělal by to kdokoliv jiný, kdo se zabýval elektřinou a magnetismem a jejím vztahem k mechanice, k tomu, jak se transformují souřadnice, čas, co to dělá s transformací rychlosti. Velmi blízko řešení byli Minkovský, určitě Poincaré, Lorentz a mnozí další. To, že to byl Albert Einstein, je prostě to, že byl nejrychlejší. Ale kdyby to neudělal on, tak by to bylo řádově možná v týdnech, možná v měsících a to řešení by našel někdo jiný. To hlavní, proč je Albert Einstein slavný, to je až ta třetí vlna, to je obecná relativita, kde ten jeho příspěvek je velmi, velmi výrazný. Ta oprava sčítání rychlostí pomocí elektřiny a magnetismu vypadá takto. Ten čitatel, to je to, co známe z galileovské mechaniky. Dvě rychlosti se buď to sečtou nebo odečtou. To je ten teenager a tady je ten vlak. Jenomže ten jmenovatel, to je to, co klasická mechanika nezná. To tam přidala speciální relativita. Ten jmenovatel tam má jedničku a kdyby tam jednička zůstala, tak jsme v klasické mechanice. Ale je tam člen UV lomeno C na druhou a rychlost světla v jednotkách SI je 3×10⁸ metrů za sekundu, takže v kvadrátu je to 9×10⁶. To znamená, vůči běžným rychlostem ten jmenovatel je extrémně veliký. A ani Galileo Galilei, ani Isaac Newton, ani další neměli šanci svými experimenty objevit tento člen, protože je nesmírně malý. Teprve, když tam začneme dosazovat rychlosti blízké rychlosti světla, tak dostaneme relativistické jevy a tenhle ten člen začne být podstatný. Zkuste si za obě hodnoty U a V dosadit rychlost světla. Že by ten teenager byl tak namakaný, že by běžel rychlostí světla a ten vlak by byl tak dobrý, že by taky jel rychlostí světla. Co by byl výsledek? Nahoře by bylo C plus C, to je 2C, a dole by bylo 1 plus C na druhou ku C na druhou, a to je 1. Takže 2C děleno 1 plus 1, 2C děleno 2, zase C. Takový malý kouzlení, složili jsme dvě rychlosti světla a dostali jsme zase rychlost světla. Při nízkých rychlostech toto nepoznáme. Při nízkých rychlostech se uplatní jen ten jmenovatel. Při vysokých rychlostech se uplatní už i ten čitatel a ty opravy budou velmi značné. V okamžiku, kdy přiznáme, že ta transformace vypadá takto, tak můžeme rozšířit ten klasický princip relativity, který jsem tady psal, ten galileovský, už nejen na mechanické děje, ale i na děje elektromagnetické. Čili můžeme říci, mechanické i elektromagnetické děje dopadnou ve všech inerciálních soustavách stejným způsobem. Nerozliším jednu soustavu od druhé pomocí žádného mechanického ani elektromagnetického experimentu. Z hlediska mechaniky a elektřiny a magnetismu není žádná souřadnicová soustava preferovaná, žádná není lepší než ty ostatní. Čili úplně všechny ty formulace, které tady byly předtím, budou zase platit s jedinou změnou. Už to není jen pro děje mechanické, ale pro děje mechanické i elektromagnetické. Co to znamená, že jsme to takto rozšířili? Přijali jsme tu transformaci rychlostí, přijali jsme to, že rychlost už není to, co bývalo. A když si uvědomíme, jak vypadá rychlost. Rychlost je uražená dráha dělená uplynutým časem. A jestliže třeba ta rychlost světla má být v různých souřadnicových soustavách stejná, tak ta uražená dráha dělená uplynutým časem to musí kompenzovat. A to vedlo Einsteina k tomu, že se musí zkracovat třeba dráhy, prodlužovat časové intervaly, ale dohromady v tom podílu to musí dát pořád to samé. Čili to, že ta rychlost světla nám vyjde v různých soustavách pořád stejná, tak znamená, že musíme šáhnout na to, co nazýváme pojmem vzdálenosti a co nazýváme pojmem časového intervalu. A to je to největší drama, které sebou přinesla speciální relativita. Píše se rok 1905 a to je to, co nejvíce vadí mnoha lidem i v současnosti,
protože to je pro ně představitelné, že by nějaká tyč byla kratší nebo delší a nelíbí se nám to. Samozřejmě nikomu se to nelíbí, protože to odporuje běžné praxi. Ale v běžné praxi zaseková kolem vás neletí čarodějnice na koštěti rychlosti, žádná celá 9 rychlosti světla. Takže to, že to odporuje běžné praxi, neznamená, že to je špatně. A dneska podle toho funguje jakýkoliv urychlovač. Tam vidíme, co se tam děje, jak se zkracují vzdálenosti. Elementární částice, které vznikají třeba miony ve výškách 30-40 km a mají dobu života pouze 2 mikrosekundy, přesto dopadnou na Zemi, protože letí rychlostí téměř rychlost světla a ta vzdálenost se jim zkrátila, přesně podle zákonů speciální relativity. Čili dneska jsou zákony speciální relativity velmi, velmi dobře ověřené. To ale není to, proč jsme se dnes sešli. My jsme se sešli kvůli relativitě obecné. A to první, co bychom si k tomu měli říci, je princip ekvivalence. Pojďme se zamyslet nad pojmem hmotnost, který přijímáme většinou automaticky. Stavíme se na váhu. Já když to udělám, tak se vždycky zděsím. Včera jsem měl 113 kg, což je úplně příšerný. A dneska tady v bufetu jsem si objednal paprikový lusk s rejží a oni snad vědí, že mám radši knedlíky, dali mi to s knedlíkem automaticky. Takže to je taková těžká práce. To se potom hubne strašně špatně, že jo. A tahle hmotnost, o který se bavíme, když se postavím na váhu a podívám se, co tam je za hrůzy, tak to je hmotnost, kterou detekuji váhou. A co ta váha dělá? Ta váha vlastně měří to, jak já jsem přitahován zemí. Čili tato hmotnost je detekována pomocí gravitačních účinků. Takže říkejme jí gravitační hmotnost. Gravitační hmotnost je schopnost dvou těles se gravitačně přitahovat. Ta gravitační hmotnost je malá pro nějaký míček, ta gravitační hmotnost je veliká, třeba pro slunce, které gravitačně přitahuje naši Zemi. Pak je ale ještě jiná hmotnost. Už Newton objevil zákon setrvačnosti. Tělesa mají snahu setrvávat ve svém pohybu, bez ohledu na to, zda tam je gravitace nebo ne. Jestliže máte sondu, která letí nějakou rychlostí, tak s ní poletí pořád. A abyste tu rychlost změnili, tak na tu sondu musíte působit nějakou silou, abyste ji zabrzdili nebo urychlili. Tak ta sonda poletí prostě pořád, bez ohledu na gravitaci. A jestli ta sonda bude stát v nějaké souřadnicové soustavě, tak bude taky stát bez ohledu na gravitaci. A když ji chcete rozpohybovat, tak musíte na ní zase působit silou. No a teďko, sonda to je takové abstraktní. Vezměme si něco konkrétnějšího. Míč, obyčejný míč. A ten míč letí proti vám. Velmi snadno ho chytneme. Měl malou setrvačnou schopnost. Měl malou schopnost setrvávat v tom pohybovém stavu. A ten míč hodíme zase někomu dalšímu. I v tom klidu setrvává velice málo, protože jsme byli schopni změnit stav pohybu na klid, stav klidu na pohyb. No ale zkuste si tohle s rozjetým vlakem. No někteří to zkouší, potom o nich píší média na prvních stránkách. Někdo říká skokan roku. Ale to je zase z jiné kategorie. Fakt je, že ten jedoucí vlak má větší schopnost setrvat v tom pohybu a vy ho nezastavíte holýma rukama. A když bude ten vlak stát, tak ho taky těma holýma rukama nerozpohybujete. A taky má nějakou schopnost, která odpovídá hmotnosti. Tak této schopnosti říkejme setrvačná hmotnost. Je to schopnost setrvávat v daném pohybovém stavu. Takže každé těleso má dvě schopnosti. Jednu, přitahovat se k jiným tělesům, to je gravitační hmotnost. A jinou, setrvávat v daném pohybovém stavu, a to je setrvačná hmotnost. Já bych dokonce mohl zavést různé etalony a různé jednotky pro tyto dvě hmotnosti, ale pokud by tyto hmotnosti si byly vzájemně úměrné, tak když si vezmeme ten základní Newtonův zákon pohybový, a napsali bychom hmotnost krát zrychlení, tíhové zrychlení. Tady budeme dělat experimenty jenom v této posluchárně. Rovná se síla
pardon, hmotnost krát zrychlení rovná se síla, tak která je to hmotnost? Zrychlení toho tělesa je síla dělená hmotností, čili chci-li změnit rychlost tělesa, buď působím silou, no a nebo to těleso má velkou hmotnost, čili čím větší hmotnost, tím hůř se mi podaří to těleso urychlit. To je to s tím míčem nebo s tím vlakem. Když to bude míč a bude mít malou hmotnost, tak ho snadno urychlím. Či toto je ta setrvačná hmotnost. No a síla tady v tíhovém poli, tak to je gravitační, protože to tíhové pole je dáno gravitací. Tady je jiná hmotnost, gravitační hmotnost. No a teď je otázka, jestli můžu udělat tohle. Jestli můžu ty hmotnosti škrtnout. Jestli ty hmotnosti jsou nebo nejsou stejný. Pojďme nejprve si říci, kdyby nebyly stejný ty hmotnosti, co by se stalo. Kdyby ty hmotnosti nebyly stejný, tak by v gravitaci záleželo na hmotnosti a ta tělesa by se pohybovala po různých drahách, pokud by měla různou hmotnost. Pokud to škrtnout můžu a ta setrvačná gravitační hmotnost jsou si buď to rovny, nebo sobě úměrné, pak tam zůstane nějaký koeficient úměrnosti, no tak ty pohyby budou pro všechny tělesa stejný. Takovýhle experimenty už konal Galileo Galilei. Tvrdí se, že na šikmé věže v Pize, ale to asi není pravda. Ale určitě víme, že když pustím křídu, já to nedokonám, když pustím křídu a ten mikrofon, takže dopadnou, organizátor si se bojí určitě. Jo, já jsem si to myslel. Takže když bych je pustil, tak dopadnou na zemi ve stejný okamžik. Či to indukuje, že bych to mohl zkrátit. Nebo když bych je hodil takhle do publika, tak poletí po stejných drahách, po stejné parabole. A nemusí to být mikrofon a křída. Vzpomeňte si na jednu kosmonautku, která upustila tašku s nádražím, s nářadím. A je to jedno, co upustila. Ta taška letěla kolem slunce po stejné trajektorii jako celá zeměkoule. I jako to nádraží na té zemi. Nezáleží na hmotnosti. Ty pohyby jsou stejný. A to nás nutí k tomu věřit, že teda setrvačná a gravitační hmotnost jsou si rovny. Je to zvláštní víra. A kdyby tohleto platilo, tak potom vlastně setrvačné děje a gravitační děje jsou si ekvivalentní. A já nepoznám v gravitaci, jestli mi tam letí křída, nebo jestli tam letí matice, jestli tam letí panel, všechno to dopadne stejně. A je to principiální zákon, který se snažili lidé ověřit. Ty první experimenty konal Etveš. Etveš kolem počátku 19. století. A konal je na torzních vahách. Ty torzní váhy mají vlákno. Na tom vlákně je příčné rameno. Na koncích toho příčného ramena jsou dvě tělesa a na ta dvě tělesa působí dvě síly. Jedna síla je samozřejmě gravitační od naší země a ta interaguje s gravitační hmotností těch těles. Ale naše země rotuje, takže na ně působí ještě odstředivá síla. A ta odstředivá síla, ta je zase úměrná setrvačné hmotnosti těchto těles. A pokud by setrvačná a gravitační hmotnost nebyly sobě si rovny, tak tady to vahadýlko s těmi dvěma tělesy se trošičku stočí a já to poznám na stočení toho vlákna. Na tom vlákně bude nějaké odrazné zrcátko, na které se dívám dalekohledem a poznám i sebe menší stočení toho torzního vlákna. Ten experiment se prováděl a provádí dodnes v mnoha a mnoha podobách. Tady je jedna z prvních, kdy máme torzní vlákno, rameno, tady je testovací těleso a tady je nějaké standardizované těleso. Pokud by setrvačná a gravitační hmotnost si nebyly rovny, tak tím dalekohledem uvidíme, že se to celé otočilo na tom torzním vlákně. Tyto experimenty byly opakovány mnohokrát a jsou vlastně základem obecné relativity. A kdyby setrvačná a gravitační hmotnosti nebyly sobě rovny, tak by obecná relativita nemohla nikdy vzniknout.
Sám Edwards ty experimenty prováděl na počátku 20. století, ale nejpřesnější experiment, který provedl, byl v roce 1909, ještě s dalšími dvěma maďarskými kolegy, kdy ověřili, že princip ekvivalence platí s přesností 5 miliardtin. Je to relativní přesnost. Měli ta tělesa zavěšená na tom příčném vahadélku a využívali jako zdroj gravitace Zemi. To je relativně vysoká přesnost, ale přece jenom na to, abychom věřili teorii, jako je obecná relativita, je to přesnost malá. V roce 1964 ty experimenty zpřesnili Dickey, Krotkov a Roll, kteří využili jako zdroj gravitace nejenom Zemi, ale i Slunce a dosáhli relativní přesnosti 10 na minus 11. V roce 1996 Jean Dickey použil odrazu laserového paprsku od měsíce, od těch koutových odražečů, které tam zanechali mise Apollo. A zpřesnil naše znalosti na relativní přesnost 10 na minus 13. V roce 2012 Erik Adelbert opět použil ty klasické Edwardsovy torzní váhy, ale se současnou technologií a dosáhl přesnosti 10 na minus 14. Či dneska víme s relativní přesností 10 na minus 14, že setrvačná a gravitační hmotnost jsou si rovny nebo úměrné. To záleží na tom, jestli zvolíme stejný etalon. Existuje nádherný experiment STEP, Satellite Test of the Equivalence Principle. Je to experiment, který se vyvíjí ve Stanfordské univerzitě. Je to experiment, který bude na sondě mít setrvačníky a ty setrvačníky budou volně obíhat kolem naší Země a z toho, jak se bude měnit jejich osa, se dá zase poznat, jestli platí nebo neplatí princip ekvivalence. Pakliže by se tento experiment uskutečnil, zjistili bychom rovnost setrvačná gravitační hmoty s relativní přesností 10 na minus 18. Osud toho experimentu je ve hvězdách, protože Stanfordská univerzita připravila dva velmi slavné experimenty. Ten první z nich se jmenoval Gravity Probe A a sledoval zakřivení času a ten se vydařil. A ten druhý se jmenoval Gravity Probe B a ten měl sledovat strhávání časoprostoru rotující Zemí a ten se nepovedl v roce 2004. A protože se nepovedl, tak jim sebrali peníze a proto je osud toho třetího experimentu ve hvězdách. Takže proto je tam ten otazník a je obtížné v tuto chvíli predikovat, zda se uskuteční nebo ne. Pojďme tedy věřit principu ekvivalence. A k čemu nás dovede? Představme si, že tady je výtah nějaký nebo nějaká klec, která volně gravituje, volně padá. Někdo nám u toho výtahu přestřihl prostě šňůru. V tom výtahu jsou dvě tělesa, dvě kuličky vedle sebe a padají s tím výtahem. Třeba je to človíček, který tam byl v tom výtahu, ten výtah se utrhl a údivem mu vypadla cigareta z pusy. A on tu cigaretu uvidí, že je před ním a řekne si, já jsem v inerciální souřadnicové soustavě. Pak ještě teda, pokud bude mít dost času, vytáhne 5 korun, aby si to ověřil, takhle ji postaví před sebe a ona tam zůstane viset. No to je přece inerciální soustava, něco někam postavím, je to v klidu, zůstane to v klidu. No a nebo ten předmět hodí a bude se pohybovat po přímce. Ideální inerciální soustava. Ideální, ale jenom chvíli. Když ten experiment bude provádět dlouho, tak přece jenom on sám padá ke středu Země a ta cigareta také padá ke středu Země. A ta cigareta se najednou zdánlivě bez příčiny začne k němu trošičku přibližovat. Takže to není zase tak úplně dobrý inerciální systém, je to skoro dobrý inerciální systém. A kdy bude dobrý? No bude dobrý, když ta klec bude malá, nemůže být veliká jako zeměkoule, že jo? Náš pan prezident by řekl jako... A budeme sledovat tu klec po krátkou dobu, nemůžeme to protáhnout až k dopadu. Proto je tady to písmenko L, lokální inerciální systém, lokální v prostorovém i časovém smyslu. Ta padající klec musí být malá a musíme ji sledovat po krátkou dobu. Potom je to ideální inerciální systém. Existuje experiment,
kterému se říká Harold Vágův experiment, je to demonstrační experiment na to, co to je inerciální systém. Představte si takhle tři desky s provrtanými otvory, tady je nějaké vrhací zařízení, nějaká špuntovka, která vrhne kuličku, no a ta kulička těmi otvory samozřejmě neprojde, protože na ní působí tíže a ta kulička projde prvním otvorem a na druhém se zarazí. No a Harold Vág tohleto předváděl v posluchárně, která byla samozřejmě vyšší než ta naše, a tohleto zařízení pustil a elektronicky tu kuličku spustil. A pak, když to zařízení padalo volným pádem, tak to je ta volně gravitující kles, to je lokálně inerciální souřadnicová soustava, tak ta kulička krásně proletěla těmi všemi třemi otvory a spadla tady do toho vaku, který zatím byl. Čili to se chovalo jako dobrý inerciální systém, těleso se pohybuje rovnoměrně přímočaře. Takže my nemusíme, abychom realizovali inerciální souřadnicový systém, nemusíme někam daleko do vesmíru, kde nejsou hvězdy, stejně takové místo nenajdeme. No stačí, aby nám v té raketě došlo palivo a stane se lokálně inerciálním soustavem, nebo aby nám v tom výtahu někdo přestřihl šňůru a máme lokálně inerciální souřadnicovou soustavu. A toto platí díky principu ekvivalence samozřejmě. Pojďme se podívat tady na to Slunce a kolem letí dva kameny. Díky principu ekvivalence je zcela lhostejné, jestli tady hodím kámen, tašku s nářadím, tašku s nádražím, jak jsem se předtím přeřekl, panel nebo celou planetu. Ta trajektorie bude pořád stejná. Díky principu ekvivalence ta trajektorie nebude záležet na hmotnosti toho tělesa. No a tady Alberta Einsteina napadlo, že za ten pohyb teda nemůže to těleso, ale samo to Slunce. A vymyslel to, čemu dneska říkáme geometrická teorie gravitace, publikoval ji na podzim roku 2015 a je to teorie, která říká, že to Slunce zakřivilo prostor a čas kolem sebe a tyhle ty kameny se pohybují po nejrovnějších možných drahách, ale v tom křivém prostoru. No a pak je to jasné, to Slunce nějakým způsobem zakřivilo ten prostor a čas kolem sebe a v tom pokřiveném světě tady mi běží planeta a ta planeta běží nejrovnějíc, jak umí, no tak poletí po elipse v tom křivém prostoru nejrovnějíc, jak umí. Tenhle ten obrázek, to je trošičku zavádějící. Ono to sluníčko tam vypadá, jako by leželo na nějaký plentě, kterou prohnulo. Ono se tomu říká embedding diagram, neboli diagram vnoření, protože už jsme si říkali, že tělesa popisujeme pomocí událostí. To jsou čtyři údaje. A já nejsem schopen nakreslit čtyřrozměrný pokřivený svět. Takže vždycky je lepší nějaká představa než žádná. A tak matematici vymysleli jakousi projekci do dvourozměrné blány, kde jednou tou souřadnicí může být prostor, druhou čas, na tom celkem nesejde. Ale fakt je, že to Slunce ve svém těsné blízkosti pokřiví ten svět, ať je to prostor nebo čas, a v tom pokřiveném světě se ta ostatní tělesa pohybují po nejrovnějších možných drahách. A to je základní princip relativity, obecné relativity. Všimněte si, že tady už nefiguruje vůbec pojem síly. Stejně nevíme, co to síla je a máme s tím potíže od newtonovských dob. Takže ta tělesa se pohybují po křivých drahách ne proto, že by existovala gravitační síla, ale protože Slunce pokřivilo svět kolem sebe a pokřivilo ho tak výrazně, že toto je nejrovnější možná dráha. A je to jedno, jestli tady pustím kamínek, foton, planetu, tašku s nářadím, anebo tašku s nádražím. Je to úplně jedno. Pohybují se v tom pokřiveném světě po stejných trajektoriích. To je základ obecné relativity, který takhle slovně řečený je velmi jednoduchý, ale sama ta matematická teorie tak jednoduchá není, protože musím popsat, jak každé to těleso pokřivuje svět kolem sebe a jak se v tom pokřiveném světě ta tělesa pohybují. To není zase tak jednoduchá záležitost a sám Albert Einstein s tím měl trošičku problémy a v tomhle tomu pomáhali lidé, kteří byli odborníci na neeuklidovskou geometrii. A my můžeme nyní ten princip relativity, který jsme nejprve použili pro mechanické děje, potom pro mechanické a elektromagnetické děje, tak ho můžeme nyní použít i pro gravitační děje. Že žádným experimentem, mechanickým,
elektromagnetickým ani gravitačním nenajdu žádný preferovaný souřadnicový systém. A dokonce v rámci obecné relativity už nemusím hledat ani inerciální systém. Týká se to všech souřadnicových systémů. Všechny jsou stejně dobré, protože setrvačné a gravitační děje jsou si velmi podobné a velmi příbuzné. Je to zvláštní stav. Každé těleso k tomu zakřivení trošičku přispěje. Hmotnější těleso více, méně hmotné méně. A v tom pokřiveném světě, který všechna ta tělesa vytvářejí, se vlastně všechna pohybují po nejrovnějších možných dráhách. Je to obrovská změna, protože za dob Galileových ten čas a prostor stál mimo tělesa. Používali jsme to pouze jako parametry pohybu. To samé i v té druhé vlně relativity, ve speciální relativitě. Tam pořád neříkáme, co to je čas, co to je prostor. Už sice víme, že časový interval se mění, když se podíváme z různých úhlů pohledu, z různých souřadnicových soustav, že prostorové intervaly se mění, ale pořád ten čas a prostor stojí mimo tělesa, mimo ně. A tady poprvé tělesa sama spolu vytvářejí čas a prostor. To je obrovský zásah do našeho myšlení. My tady ztrácíme půdu pod nohama, ztrácíme tu jistotu, že kolem nás plyne čas odjakživa a bude plynout pořád, že tady je kolem nás vesmír a bude pořád, ale to je tak, že my ho vytváříme. Vy, já, Země, naše galaxie, každý z nás trošičku přispěje k tomu celkovému zakřivení a každý z nás trošičku přispěje k existenci času a prostoru. Nebýt tady nás, nebýt tady těles, nebýt tady vesmíru, tak neexistuje prostor a čas. A to je ta podstatná změna v myšlení, kterou přinesla obecná relativita. Že čas a prostor je součástí vesmíru, že tělesa ho sama vytvářejí a že bez těles by čas a prostor neexistoval. V tomto smyslu se zdá, že otázka, co tady bylo před vesmírem, postrádá svůj význam, protože nebyl-li tady někdy vesmír, což ale nevíme, jestli tady byl nebo nebyl. My říkáme, že vesmír vznikl před 14 miliardami roků, ale to mohl vzniknout fázovým přechodem z nějaké jiné podoby, z nějakého jiného vesmíru. To je otázka, která není vyřešená. Ale můžeme bezpečně říci, že podle obecné relativity, pokud nebudou někde přítomna tělesa, tak v tu chvíli přestane existovat prostor i čas. Ten prostor i čas je těmi tělesy spolu vytvářený. Tak tohle je nádherný obrázek, který jsme našli v jednom propagačním filmu pro Bolívii. Byl to film, jeďte do Bolívie, nějaké cestovní kanceláře, kde tam bylo různé věci, jak tam tancují polonahé tanečnice. A pak tam problesk asi na minutu záběr a můžete také navštívit bolivijský hřbitov Lokomotiv. Tak tohle je z toho filmu ten záběr, udělaný prostě snímek. A tam někdo vzdělaný na tu jednu historickou lokomotivu napsal Einsteinův gravitační zákon. To, na co se díváte, to je obecná relativita. To je to, proč se stal Albert Einstein slavný. Uprostřed je rovnítko a nalevo tyhle ty R-ka, ty mě popisují, jak je ten prostor a čas pokřivený. Čili pokřivení prostoru a času je popsáno tou levou stranou. Napravo jsou nějaké nepodstatné konstanty, ale toto je důležité. To je tenzor hmoty a energie, který mi říká, jak je ve vesmíru rozložená hmota a energie. A to je přesně to, co jsem řekl lidskou řečí na tom předchozím snímku. Každé těleso zakřiví prostor a čas. Tady je rozložení těles ve vesmíru a výsledkem je zakřivení prostoru a času. To je na té levé straně. Či takto vypadá Einsteinův gravitační zákon. Co nám obecná relativita přinesla, odnesla? Odnesla nám ten absolutní pocit času a prostoru. Ten se jednoznačně zbortil. Odnesla nám pocit, že vesmír tady je odjakživa a bude tady pořád. Zjistili jsme, že vesmír expanduje podle zákonů obecné relativity. Dneska víme, že expanduje zrychlenou expanzí, kde zase ta obecná relativita do toho tolik už nemluví, protože to budou pravděpodobně kvantové děje. Ale obecná relativita slavila obrovské úspěchy a předpověděla
velké množství jevů, z nichž drtivá většina dneska byla pozorována experimentálně až na několik drobných výjimek. Já jsem tady sepsal některé významné úspěchy obecné relativity a jsou to záměrně ty úspěchy, které bychom nikdy neodvodili z newtonovské teorie gravitace. Či to je to, co přinesla obecná relativita navíc. Ta přednáška má trvat hodinu a půl a není možné se zabývat každým z těchto bodů. Takže vezmu jich jenom několik jako ukázku toho, jak obecná relativita přistupuje k řešení problémů a co nám vlastně přinesla nového. Začal bych léty těsně po publikování obecné relativity. Obecná relativita znamenala pro současníky Alberta Einsteina naprostý šok. Ti chytřejší viděli, že je to úžasná, neuvěřitelná teorie. Ti ostatní byli zděšeni, protože jim bořila představy o tom, jak svět funguje, a nedůvěra k obecné relativitě byla obrovská. První pozitivní experiment, který prokazoval, že obecná relativita by mohla být správná teorie, nepřišel zase až tak dlouho. Byl to rok 1919 a Sir Arthur Eddington uspořádal expedici za zatměním slunce. Ta expedice měla dvě části. Jedna část mířila do Sobralu, do Brazílie, druhá na Princův ostrov, do Afriky. A fotografovali při zatmění slunce a kolem toho slunce hvězdy. Ty jsou tady takhle označený těma čárečkama. Proč? Pokud je obecná relativita správně a slunce zakřivuje prostor a čas kolem sebe, tak v tom zakřiveném prostoru se musí zakřivovat i paprsky hvězd. Když ta hvězda proletí daleko, když ten paprsek z hvězdy k nám proletí daleko od slunečního kotouče, tak to zakřivení bude neznatelné. Ale to zakřivení bude největší, když ta hvězda, když ji budeme z naší pozice pozorovat v těsné blízkosti slunečního povrchu. Protože paprsek z té hvězdy proletí kolem toho slunečního povrchu, kde to zakřivení prostoru je největší. A to nejvíce ten paprsek ovlivní. No to je asi celkem jasné. No tak zkuste se ve dne podívat na slunce a pozorovat v těsné blízkosti jeho povrchu nějaké hvězdy, jestli jsou jinde, než mají být. No to prostě nejde, ty hvězdy jsou přezářené sluncem. Takže proto se musela udělat expedice za zatměním, kdy ten samotný sluneční kotouč nám zakryje slunce, zakryje měsíc. My nevidíme ten sluneční kotouč, vidíme kolem koronu, to je to negativ, že jo? Takže ono by to mělo být obráceně. Tady to je tmavé, zakryté měsícem, tady to je světlé sluneční korona. Fakticky měsíc zakryje sluneční kotouč a my můžeme detekovat hvězdy v blízkém okolí slunce. A na té fotografii zjistíme jejich souřadnice vůči hvězdám vzdálenějším. No a pak je třeba udělat referenční snímek o pár měsíců později, ideálně o půl roku, když to slunce už je jinde, a podívat se, kde ty hvězdy opravdu jsou, když tam to slunce není. No a výsledek byl, že se ukázalo, že to přesně funguje podle obecné relativity. Ten experiment zase moc přesný nebyl, asi s přesností kolem 20%. Ověřil obecnou relativitu a ověřil to, že ten paprsek jdoucí z hvězd, které přicházejí v těsné blízkosti povrchu slunce, se odklonil o 1,75 obloukové vteřiny. Je to první důkaz toho, že ta obecná relativita je správně a že se nám zakřivují v blízkosti slunce i sluneční paprsky. Dneska máme mnohem vytříbenější možnosti, to je rok 1919. Dneska víme, že kdybychom změřili poloměr slunce přímou metodou, jakoukoliv přímou metodou, to znamená z nějakých radarových odrazů nebo vizuálně trigonometrií, tak dostaneme poloměr slunce nějakých 700 000 kilometrů. A kdybychom na to šli od lesa a vzali sondu, jako byla třeba sonda Odysseus, a zmapovali sluneční povrch a přesně změřili povrch slunce, plochu, a použili jsme ten klasický vzoreček, a už tady ta křída není, S rovná se 4π R na druhou, a změřili jsme plochu slunce a z ní spočetli ten poloměr, tak by nám vyšlo jiné číslo, zhruba o kilometr.
Proč? Protože ten vzorečník prostě neplatí, protože slunce zakřivilo prostor kolem sebe a S není 4πr na druhou. Pojďme dále. Už dlouho se vědělo, že Merkur se nepohybuje po elipse, jak se sluší a patří, protože z Newtonových zákonů plyne, že by se Merkur měl pohybovat po elipse. Ta jeho dráha se stáčí. Většina toho stáčení je způsobena poruchami ostatních objektů, ostatních planet. Ale pokud z klasické mechaniky spočteme, jak se stáčí dráha Merkuru vlivem ostatních planet, tak nevysvětlíme veškeré stáčení. Zůstane tam nevysvětlený zbytek a to je 43 obloukových vteřin za století. To je nesmírně málo, ale přesto je to velmi dobře měřitelné a z obecné relativity tento údaj přesně vyjde. Ten Merkur stáčí svoji dráhu o 43 obloukových vteřin za století díky efektům obecné relativity. Proč je to nejvíc u Merkuru? No protože ten je nejblíže ke Slunci a tam je nejvíce pokřivený svět tím naším Sluncem. Pojďme se nyní věnovat zakřivení té druhé entity, zakřivení času. Ono to jde ruku v ruce, máme zakřivený prostor i čas. Jak si představit zakřivený čas? No prostě hodinky tady jdou jinak než hodinky o patro výše. Země zakřiví čas kolem sebe a hodinky sledují to zakřivení a jdou jiným způsobem. To se měří velmi těžko, ale dneska už máme relativně přesné metody, jak zakřivení času měřit a asi to, co dneska si může každý udělat sám, je, když jedete autem a máte klasickou GPSku, no tak ten čas v té GPSce jde jinak, než čas na té družici, se kterou komunikuje. Ta družice je vysoko nějakých 20 000 kilometrů. Řeknete si, Země přece nemůže tolik zakřivovat čas a to je malý efekt. Není to vůbec malý efekt. Kdyby ten software nebral v úvahu to, že čas na družici jde jinak, než čas na té GPSce, a tuto část softwaru jste zakomentovali nebo vypli, tak by se vám ta GPSka za 24 hodin rozešla od skutečné polohy tady v Čechách asi o 7 kilometrů, nejvíc by to bylo na rovníku asi o 10 kilometrů a byla by naprosto nepoužitelná. Takže to zakřivení času má už dneska i experimentální důsledky v našich běžných technických zařízeních. Ovšem doba, kdy se měřilo zakřivení času předpovězené obecnou relativitou těmi prvními experimenty, to jsou 60. léta. Těch experimentů bylo více a úplně první z nich provedli Pound a Repka v Jeffersonově laboratoři na Harvardu. To je tato věž, která tam vystupuje vzadu. V té věži dělali první experimenty se změnou chodu času. Ta věž je vysoká 22,6 metrů. A oni vzali zdroj signálu, kterým byl radioaktivní kobalt 57, který byl přimísený do nosiče železa stejného čísla do Fe57. Co by se mělo dít? Pakliže Země zakřiví čas kolem sebe, tak je to podobné, jako když pošlete kuličku, která letí do kopce. Ta kulička letící do kopce ztrácí přece energii. No a když to bude foton, no tak ten, když ztrácí energii, tak bude červenat. A když ten foton bude přestávat hodiny, no tak ty hodiny budou tady tikat rychleji a tady budou tikat pomaleji. Takže na to zakřivení času stačilo mít přesný etalon, přesný kmitočet. Na to použili teda radioaktivní kobalt 57, který vysílá fotony na přesné čáře 14,4 kiloelektronvoltu. No a na té výšce 22,6 metrů, oni to posílali v takovéhle trubici, kde měli přesně definovanou atmosféru, na té výšce by relativní změna frekvence toho fotonu měla být 10 na minus 15. To je neuvěřitelně málo. V tom roce 1960, když ten experiment dělali, tak si sáhli na maximum, co bylo tenkrát experimentálně možné. Byl to nejpřesnější experiment v dějinách lidstva, který byl proveden do té doby, do toho roku 1960. A jak oni to dělali?
Měli dva detektory, měli jeden zářič a jeden detektor naladěný na úplně stejnou frekvenci. Nejprve ten zářič dali dolů do té věže a ten detektor byl nahoře. Pokud by se nezměnila frekvence toho kobaltového zářiče, no tak ten detektor by detekoval signál. Pokud se změnila frekvence, tak ten detektor nebude detekovat signál. Tak uznejte, to je dost slabý experiment. Ten detektor nemusí detekovat signál z mnoha důvodů, že jo? Protože tam prostě to záření nedoběhlo, nebo se Bůh ví, co stalo na cestě. Takže to není moc průkazné. A navíc detekovat takový signál znamenalo využít tehdejší techniku úplně do mrti. Používali Mesbaerův jev, který vlastně znamená, že ten zpětný ráz zachycením toho fotonu přebírá celý krystal. A používali také Dopplerův jev. Oni celé to zařízení postavili na vykuchaný reproduktor. Já nevím, jestli jste viděli takový ty historický reproduktory, dneska už to vypadá všechno jinak. Tak to v podstatě byla cívka, která vibrovala takovou membránou. A na to, když ten zářič posadili, no tak ten zářič vibroval teda s tou cívkou. No a co se stalo v tom detektoru? Tam vlastně ten detektor vnímal jednak posunutí od změny chodu času na těch 22 metrech, od zakřivení času zemí, a jednak Dopplerův jev. Když ta membrána se přibližovala, tak se frekvence zvýšila, když ta membrána se vzdalovala, tak se frekvence snížila. No a co by teda oni měli měřit? Okamžiky, ve kterých se to přesně zkompenzuje. Kdy to, že země zakřivila čas, se zkompenzuje tím Dopplerovým jevem a pak ten detektor chytí signál. A ve všech ostatních okamžicích to bude rozfázovaný. A tohle to oni přesně udělali a přesně dokázali, že jsou tam fáze, ve kterých vidí signál a ve zbytku ho nevidí, a prokázali, že obecná relativita předpovídá správný jev, říkáme tomu červený gravitační posuv, že ty fotony se červeně posouvají a znamená to změnu chodu času, která byla změřená na neuvěřitelné vzdálenosti 22,6 metru. Chtěl bych tady takový lingvistický koutek, já tohle jsem na to docela pečlivý. Do roku 1989 jsme říkali rudý posuv a od roku 1989 už můžeme zase říkat červený gravitační posuv. Přišel další experiment na to, jak je pokřivený čas. Ten experiment připravili Hafele a Keating a zvolili větší vzdálenost, ne už 22 metrů věže Jeffersonovy laboratoře na Harvardu, ale použili letadlo a céziové hodiny jako standard. Ty céziové hodiny, to jsou atomové hodiny, které jsou velmi přesné. Jedny ty hodiny nechali v US Naval Observatory jako referenční zdroj a s dalšími hodinami vyletěli na výlet letadlem. To letadlo se pohybuje v průměrné výšce 10 kilometrů. To je výrazně už lépe než těch 22 metrů, které měli k dispozici na Harvardu. Ty hodiny měly vlastní palubní vstupenku, měly i vlastní sedadlo. Oni neměli na to mít speciální letadlo, takže používali běžná dopravní letadla, standardní dopravní letadla, standardní linky, což znamenalo, že museli připočítávat ty přistání, vzlety, ale dohromady se jim podařilo obletět zeměkouli jak ve východním, tak v západním směru. A skutečně naměřili rozdíl přesně podle obecné relativity, tady to máte, ty rozdíly jsou způsobený jednak obecnou relativitou a jednak samozřejmě kinematickými jevy, rotací naší země a dilatací času speciální relativity. A když se odečtou tyhle ty jevy, které jsou notoricky známé, tak zůstane to zakřivení času způsobené naší zemí a to přesně se dělo s obecnou relativitou. Ten experiment byl podstatně přesnější než ten harvardský, protože použil vyšší výšku. Jenomže lidé chtěli ověřit obecnou relativitu ještě přesněji, to znamenalo ještě výš. A výš než 10 kilometrů, nebo tam průměrná výška byla nějakých 8900 metrů, tak víš, už letadla nelítají, tak bylo třeba použít raketu. A Američané připravili experiment Gravity Probe A, který letěl v roce 1976, připravili ho odborníci na obecnou relativitu na Stanfordské univerzitě
A ten experiment byl naprosto úžasný. Nosná raketa Scout D1 vynesla tyto hodiny na suborbitální dráhu. Tak tyhle ty hodiny, to jsou maserové hodiny. Maser to je něco jako laser, ale laser svítí to, co tady dělám, v optické oblasti, když svítím, kdežto maser svítí v mikrovlnné oblasti. To je mikrovlnný zdroj. A tohle to byl vodíkový maser, který byl přesným standardem a přesnými hodinami. Suborbitální dráha, to zní velmi vědecky, ale v podstatě to znamená, že ta raketa vylítla do výše 10 000 km a pak spadla. Nebyla teda navedena na oběžnou dráhu a byl to záměr, protože tyhle ty maserové hodiny jsme sledovali až do té výšky 10 000 km a viděli jsme, jak se ten signál mění, jak se mění zakřivení času naší Zemí. No a pak ta letěla zpátky, než dopadla do moře a zničila se, a mohl se zase měřit zpátky, jak se mění ten signál těch hodin při cestě zpátky dolů. Ten experiment byl velice úspěšný, let trval hodinu 55 minut a bylo dosaženo relativní přesnosti ověření obecné relativity 2×10⁴, což bylo do té doby nejpřesnější, co mohlo existovat. Dneska využíváme už kvantové procesy, a tu přesnost máme ještě o 4 až 5 řádů vyšší, ale to v té době nebylo možné. Píše se rok 1976 a je to první z velkých experimentů obecné relativity připravený Stanfordskou univerzitou a je to experiment velice slavný. Oni ty experimenty připravovali velmi pečlivě v podstatě od počátku kosmonautiky, od roku 1957 připravovali obecně relativistické experimenty. A já, když jsem chodil na přednášky z obecné relativity k panu profesoru Byčákovi, tak nám vždycky líčil, jak tam připravují experiment se setrvačníky a říkal, jednou určitě přijde ta doba, že takováhle družice poletí a ty setrvačníky poletí kolem naší Země a budou měřit ty nejjemnější detaily zakřivení prostoru a času kolem naší Země. Ta doba skutečně přišla v roce 2004 a za chviličku si o tom povíme, jak to dopadlo. Pojďme k další kapitole. Místo zakřivení času se věnujme zakřivení prostoru. Ty objekty zakřivují prostor i čas kolem sebe a pak je docela možné, že takový objekt, který zakřiví prostor kolem sebe, že bude působit podobně jako čočka. Představte si, že tady je pozorovatel na naší Zemi. Tady někde je nějaký vzdálený objekt, třeba galaxie, a to světlo letí po zakřivené dráze, zakřivené tím mezilehlým objektem, a z druhé strany po této dráze, no ty paprsky nám nutně připomínají to, co se děje v obyčejné čočce. Zase se sejdou a my vidíme obraz té vzdálené galaxie. To, že by mohly existovat gravitační čočky, publikoval Albert Einstein v roce 1936, ale má to takovou pikantní historii, že on to nevymyslel. Vymyslel to český inženýr Rudy Mandl, kterého napadlo, že by v podstatě ten pokřivený svět Alberta Einsteina mohl fungovat jako čočka. A snažil se o tom přesvědčit Alberta Einsteina několika dopisy, pravděpodobně neúspěšně, protože Einstein nereagoval. Existoval, ale nereagoval. A tak se Rudy Mandl vydal do Spojených států, do Princetonu a jal se přesvědčovat Einsteina při osobní návštěvě. No a výsledkem bylo, že Einstein v jedné své publikaci tento efekt tedy zmínil. Zmínil tam i, že ho o to požádal Rudy Mandl, že je teda původním autorem této myšlenky, a dochoval se doprovodný dopis, který psal do toho časopisu, ve kterém píše, že je prosí o zveřejnění té myšlenky, protože ho neustále ten Rudy Mandl tím atakuje a že to chlapci udělá určitě strašnou radost, ale že sám nevěří, že by ten efekt byl někdy měřitelný. Takže takhle se dostalo vlastně ven efekt gravitační čočky, ve kterém hraje jistou roli i naše území.
Pokud budeme tedy sledovat nějakou zdánou galaxii a mezi ní a námi bude jiná galaxie, tak se může stát to, že ty paprsky půjdou po zakřivené dráze, dopadnou na Zemi, z druhé strany taky, ten efekt bude stejný jako klasická čočka, ovšem my tu vzdálenou galaxii uvidíme zpětně na těch červených místech, že jo. To bílé je, jak jde světlo od té vzdálené galaxie. Od té vzdálené galaxie to světlo letí po té bílé čáře k nám. A my očima budeme vnímat tu vzdálenou galaxii na protažení těch červených čar, či uvidíme takovýhle prstýnek. Tomu prstenci se říká Einsteinův prstenec a my teda uvidíme obraz deformovaný gravitační čočkou. Toto uvidíme, když to bude přesně na přímce. Tento a tento objekt budou dokonale symetricky na přímce. Tady nebude pokud možno žádná struktura, která by to složitě rozhodila. Pakliže tam mezi tím to bude složitější, tak nastane složitější situace. Ten ideál je tedy, že my se díváme ze Země přes nějakou mezilehlou galaxii na nějakou vzdálenou galaxii a uvidíme teda prstýnek. Pokud je to buď to vyosené, nebo je ten objekt mezi tím nějaký nepravidelný, eliptický, uvidíme vícenásobné obrazy. Někdy se tomu říká Einsteinův kříž. No a pokud je ta hmota mezi roztroušená, která to udělá, tak uvidíme jenom části těch Einsteinových prstenců, uvidíme takové různé oblouky. Přestože byly gravitační čočky předpovězeny v roce 1936 v tom článku Alberta Einsteina, tak objev byl až v 70. letech, trval relativně dlouho a toto je takzvané býčí oko, které bylo fotografováno v Anglii a je to přesně ta situace, kdy se díváme na vzdálenou galaxii přes mezilehlou galaxii. Tohle to bílý, to je galaxie, která je mezi námi a vzdálenou galaxií. To je to bílé. A tady ten kroužek, to je obraz galaxie, kterou bychom normálně neviděli, která je schovaná za tou mezilehlou. Čili tenhle ten prstenec, ten kroužek, to je obraz vzdálené galaxie, která je schovaná za tou mezilehlou. To červené, nebo toto, je obraz v infračerveném světle. To napravo je obraz v radiovém signálu. V tom radiovém signálu ze sítě Merlin anglické ta mezilehlá galaxie vůbec nezáří. Takže vidíme vlastně obraz, radiový obraz té vzdálené galaxie, ale nevidíme vůbec tu mezilehlou galaxii. No a tady je to spojené. Toto jsou potom další Einsteinovy prstence, ne všechny úplné, další objekty gravitační čočky. Dneska známe gravitačních čoček obrovské množství a pokud se díváme na nějakou kupu galaxií, ve které jsou tisíce galaxií a některé z nich jsou v zákrytu, tak vidíme celou řadu částí těch Einsteinových oblouků. Čili efekt gravitační čočky je dneska velmi dobře prokázaný a stal se standardním vlastně astronomickým jevem a stal se dokonce velmi důležitým astronomickým jevem, protože pokud je mezi vzdálenou galaxií a námi temná hmota, tak ta temná hmota může také gravitačně čočkovat. A z toho gravitačně zdeformovaného obrazu té vzdálené galaxie my můžeme dopočítávat mapy toho, jak vypadá ta temná hmota mezi námi a tou vzdálenou galaxií. Že je to dneska velmi dobrá metoda, jak mapovat temnou hmotu. Tak černé díry, to je takový věčný námět, který se pokusím proběhnout jen velmi krátce. Obecná relativita také přinesla řešení černých děr, byť samotný ten nápad, že by mohl existovat skolabovaný objekt, který nevysílá ani světlo, ten už je velmi starý. Pochází od Johna Michela z 18. století a v rámci newtonovské teorie podobné věci počítal Pierre Simon Laplace. Ale to skutečné řešení v rámci obecné relativity Alberta Einsteina udělal až Karl Schwarzschild v roce 1916, tedy hned v následujícím roce, když relativita byla ještě velmi čerstvá. Ten název těmto objektům černá díra dal John Archibald Wheeler v roce 1967.
První černá díra byla objevena v roce 1971, byl to Paul Murdin a je to objekt souhvězdí Labutě. A první galaktická černá díra byla objevena v roce 1992 a na ní se díváme na tomto obrázku. Karl Schwarzschild, který počítal z Einsteinových rovnic, jak vypadá svět pokřivený kolem kuličky, kolem kulatého tělesa, dospěl v roce 1916 k závěru, že ve velkých vzdálenostech je ta Einsteinovská trajektorie stejná jako Newtonovská, tam se celkem nic neděje, ale že v blízkých vzdálenostech od toho objektu, pokud je dost malý, může dojít k uzavření toho objektu, k uzavření časoprostoru kolem toho objektu a ten objekt už nic neopustí. Aby k takovému uzavření došlo, ten objekt musí být stěsnaný do velmi malého rozměru. Kdyby to bylo naše Slunce, tak bychom ho museli umět napěchovat do 3 km, aby se stal černou dírou. Musel mít poloměr 3 km. Kdybychom chtěli udělat černou díru z naší Země, museli bychom mít takovou moc, abychom ji smrštili na poloměr pouhých 9 mm. Takovou moc zaplať pánbu zatím nemáme, takže proto tady Zemi ještě máme a není černou dírou. Karl Schwarzschild, který tato řešení nalezl, nalezl nejenom řešení toho Schwarzschildova poloměru objektu, ale samozřejmě komplet pokřivení času a prostoru kolem sféricky symetrického objektu, tak Karl Schwarzschild ku podivu počítal to řešení na frontě v roce 1916, zuřila první světová válka a on to počítal na východní frontě, kde byl nasazený, což mě vždycky fascinuje, jak se lidé ve válce můžou bavit. Normální lidé bojují, že jo, a on si nechal posílat články o obecné relativitě a sám počítal jednotlivá řešení a zase dopisy je posílal Albertu Einsteinovi a ten je potom později publikoval. Karl Schwarzschild ale na té frontě onemocnil nějakými střevními problémy a byl deportován zpět teda do Německa. Transport přežil, následně už pak ale ne a umírá hned v tom roce 1916. Takže je to veliká škoda pro fyziku, protože mohl udělat ještě mnoho zajímavých věcí. Dneska je po něm pojmenován jeden z kráterů na Měsíci. Jak vypadá typická černá díra? V té černé díře samozřejmě nic neuvidíme, to je nějaká černá kulička, aspoň černá kulička teda ve vizi malíře, který toto nakreslil. Nicméně, co je jasné, že do té černé díry bude padat okolní materiál. A ten okolní materiál, který tady padá, ve velkých vzdálenostech vytvoří prachoplynný torus. V těch blízkých vzdálenostech se ale vnitřním třením toho materiálu ten materiál velice ohřeje a stane se plazmatem. A té plazmatické části, tomu plazmovému disku, se říká akreční disk. Ten plazmatický disk je nepochybně plný magnetických polí, protože to jsou nabité částice. A to magnetické pole může některé částice zachránit. Jenom část částic spadne do té černé díry a skončí tam neodvratnou smrtí. Ale to magnetické pole vytvoří takové magnetické trubice ve směru rotační osy, a až polovina těch částic se může zachránit, že nedopadne pod ten Schwarzschildův poloměr, ale je vytlačena těmi magnetickými trubicemi vysokými rychlostmi v podobě dvou výtrysků kolem té černé díry. Čiže to je typický obraz černé díry, plynoprachý torus ve velké vzdálenosti, plazmatický disk v těsném okolí černé díry, látka padající do černé díry a dva výtrysky částic na obě strany. Většina černých děr, které vidíme, jsou součástí dvojhvězd, ty jsou velmi živé a aktivní. Jestliže to byly dvě hvězdy, tak se nic v podstatě nestane gravitačně. Ta černá díra gravitačně dál působí na tu druhou složku, ale ta druhá složka může být zdrojem látky pro tu černou díru. Takže ta černá díra paradoxně je nejsvítivějším objektem široko daleko. Protože tím, že do ní padá látka z té druhé složky, tak tady se mi rozhaví ten akreční disk, vznikají tady dva výtrysky a to jsou všechno velice energetické útvary. Čili sama ta černá díra uvnitř tu nevidíme, ale vidíme ty projevy toho plazmového akrečního disku a těch dvou výtrysků.
Toto je první objevená černá díra v souhvězdí Labutě. Ta černá díra je lokalizovaná v blízkosti této hvězdy Eta a rentgenový signál z této oblasti už byl detekován od roku 1964, ale teprve v roce 1971 udělal Paul Murdin správnou interpretaci a zjistil, že ten objekt, který vyzařuje to rentgenové záření, že musí být menší než je Schwarzschildův poloměr a musí být tedy černou dírou. Později se ukázalo, že opravdu to je černá díra, že je součástí dvojhvězdy a že tady je jakýsi modrý obrz, kterého přetéká látka na tuto černou díru. Když se to fotografovalo v rentgenovém záření, tak tam je samozřejmě intenzivní rentgenový signál z toho akrečního disku a z těch výtrysků. Ale dole se dívejte na fotografii v radiové oblasti, na vlně 21 cm. V radiové oblasti nevidíte ani tu černou díru, ani ten akreční disk, dokonce ani ty výtrysky, ale vidíte až konce těch výtrysků. Ty výtrysky se brzdí o okolní prostředí a ty konce už jsou málo energetické a vytváří radiové laloky a září v radiovém oboru. Černé díry jsme zatím nalezli jenom dvojí velikosti. Jedny jsou bývalé hvězdy, jsou to černé díry, které vznikly na konci hvězdného vývoje velmi hmotných hvězd s hroucením. A pak máme černé díry, které jsou v jádrech galaxií. Když se na počátku 90. let objevila první černá díra v jádru galaxie NGC 4261, tak to bylo velké překvapení a spousta lidí si myslelo, že to je výjimka, co je to tam divného v té galaxii. No uplynulo čtvrt století, ani možná ne, ale už asi jo. A výsledek je ten, že dneska, když objevíme galaxii, ve které není černá díra, tak se strašně divíme, proč tam pro Boha není, když každá slušná galaxie musí mít černou díru. Dneska černé díry vidíme v centrech všech pořádných galaxií, včetně té naší. Ta naše má 4 miliony sluncí hmotnost a je v jádru naší galaxie. Jako jedno z velice zajímavých řešení obecné relativity se objevil tzv. Einsteinův-Rosenův most. Je to deformace časoprostoru, která pokračuje v jiné části časoprostoru a takhle to propojí takovou spojkou vlastně dvě oblasti třeba vesmíru. Tohleto, kdyby byla nějaká černá díra, do které padají věci, tak tady by se to mohlo objevit jako bílá díra v jiném konci vesmíru a ty věci by tam mohly vyvěrat. Začalo se tomu říkat červí díra, wormhole, a stalo se to námětem mnoha různých povídek a románů ve sci-fi. Nicméně ve fyzice to mělo trošičku jiný průběh než ve sci-fi literatuře. Ten začátek je stejný. Kdybych ze Země letěl k hvězdě Vega, tak musím uletět 25 000 světelných roků. No to současnými prostředky je v podstatě let, který je zbytečný. Za tu dobu se lidstvo dávno zničí. Jenže co když ten vesmír je nějak pokroucený a já bych k té veze nemusel letět 25 000 světelných roků a využil nějakou červí díru, nějaký časoprostorový tunel a dostal se tam kratší cestou. Je to hezký nápad, ale nereálný, protože to řešení, které se našlo, když se udělala analýza stability toho řešení, tak se ukázalo, že to řešení je nestabilní. A že každý takovýto průsak z jedné části časoprostoru do jiné části časoprostoru velmi rychle zmizí. A ta nestabilita je tak rychlá, že tím Einsteinovým Rosenovým mostem neproletí ani nejrychlejší částice, ani částice světla na druhou stranu. Čili teoreticky to existuje jako řešení Einsteinových rovnic. Prakticky se to asi nikde vytvořit nemůže, a i kdyby se to někde vytvořilo, tak toto řešení zmizí tak rychle, že tím neproletí ani nejrychlejší částice. A i když vezmeme v úvahu kvantové jevy, kde je možné tunelování a řeknete, no tak tady protuneluje kvantovými jevy ta částice na druhou stranu. No dobře, no tak to by teoreticky bylo možné, ale tunelový jev je statistický jev. A my bychom tady dopravili na druhou stranu možná tunelováním jednu elementární částici. Možná, kdo ví jestli. Ale rozhodně ne nějakou raketu s obyvateli nebo něco takového. To je naprosto nesmyslné.
A navíc ani si myslím, že nikdo nevěří, že by ten časoprostor byl takhle pokřivený, takhle divoce. To bychom už museli o tom vědět, že bychom mohli si hledat takovéto časoprostorové zkratky, hledat do jiného vesmíru. Další zajímavý jev, který publikovali Lenz a Tyring, je strhávání časoprostoru rotujícím tělesem. Pokud bude těleso rotovat, tak ten čas a prostor nejenom bude kolem sebe křivit, ale ještě ho bude deformovat a strhávat. Třeba kolem černé díry rotující ten čas a prostor je zdeformovaný charakteristickým způsobem. Ten jev předpověděli v roce 1918 Joseph Lenz a Hans Tyring. Ale klíčovou postavou je Leonard Schiff, který vymyslel, že by ten jev šlo měřit i u naší zeměkoule. Jak zeměkoule rotuje, takže taky strhává časoprostor kolem sebe, a že by to šlo měřit pomocí těch setrvačníků. Kdyby měla sonda v sobě setrvačník, který volně pluje po geodetice, po té nejrovnější možné dráze, tak ten setrvačník by měl udržovat svoji rotační osu. A jestli se ta osa skloní, tak by vlivem právě takovéhoto jevu, že ten časoprostor je zdeformován rotací charakteristickým způsobem do spirál, tak by to mělo znamenat stočení osy toho setrvačníku. Ten jev byl nepřímo měřený už družicemi Lageos, ale nepřímo. Tam ta dráha družice oproti vypočtené se snášela o 2 metry za rok a věří se, že to bylo tímto efektem. Efektem strhávání časoprostoru, který strhával i tu družici. Ale je to měření do jisté míry neprůkazné se spoustou otazníků a to měření, které navrhl Leonard Schiff, se zrealizoval v roce 2004. Je to další z těch stanfordských experimentů Gravity Probe B a je to družice, která v podstatě byla velkou termoskou. Toto je termoska naplněná heliem. V té termosce jsou připevněny panely slunečních baterií. V té termosce, v tom kapalném heliu, tou nejvýznamnější součástí uvnitř je tato část. Tato část, to jsou 2 kusy. Ten kus, který vidíte nalevo, to je dalekohled. A ten kus, který vidíte napravo, to je křemený blok křemene. Ten dalekohled tam je nutný, protože pro takto precizní měření je třeba vědět, kam ta sonda míří. A za to se zvolila referenční hvězda IM Pegasi, jejíž pohyb je velmi přesně známý, která je stabilní, nedělá žádné problémy, čili ten dalekohled míří k IM Pegasi. Tady tohle takový ten trichtýřek, to je clona proti slunci, aby tam nevadilo sluneční svit. Takže to je dalekohled. To je z hlediska našeho experimentu sice důležité pro to vědět, kde ta sonda je a kam míří, ale nejdůležitější je ten blok křemene, který má asi 0,5 metru. V tom bloku křemene jsou vyvrtány 4 otvory. Tady vidíme 2, jeden druhý a tady druhé 2, které jsou kolmo. Jo, jedny ty otvory jsou takto, druhé takto. 2 a 2. V těch otvorech jsou umístěna pouzdra se setrvačníky, které rotují na magnetickém polštáři. Ty setrvačníky jsou supravodivé, proto to musí být v tom kapalném heliu. Jsou potaženy nějakým niobem a titanem. A takový supravodivý setrvačník, když je rozrotován na tom magnetickém polštáři, tak se začne chovat jako magnet. Díky supravodivým efektům Landův jev se začne chovat jako magnet. A ta rotační osa toho magnetu se snímá okolní elektronikou. Takže je možné velmi přesně měřit okolní elektronikou rotační osu toho setrvačníku. No a to je princip celého experimentu. Ten setrvačník, který má směr nějaké osy, ta osa bude precedovat díky zakřivení časoprostoru. Ta precese dělá 6 obloukových sekund za rok. To je docela veliký údaj a to je měřitelné relativně snadno. Ale kromě toho by se ta osa měla odchýlit také o 42 tisíc obloukové vteřiny, tisícin obloukové vteřiny za rok díky strhávání časoprostoru rotující zemí. A to je ten jev, který chtěli ve Stanfordské univerzitě měřit. Či toto chtěli změřit, neuvěřitelně malá hodnota, 42 tisícin obloukové vteřiny za rok, změna rotační osy
toho setrvačníku. Ty setrvačníky byly 4 ve finále samozřejmě, aby se měřily osy v různých směrech. No, oni to byli specialisté na obecnou relativitu, velmi dobří specialisté na obecnou relativitu, a nevěděli asi příliš mnoho o plazmatu, protože sonda sice odstartovala v roce 2004, začala měřit a první plazmoid, první chuchvalec plazmatu, který přiletěl od slunce, ta měření úplně rozhodil. Samozřejmě ten chuchvalec plazmatu elektromagneticky poškodil měření. Oni se snažili tyhle ty vlivy elektromagnetické nějak odečítat. Ale bohužel teda výsledek té mise je spíše záporný. NASA pak došla trpělivost a oslovila 15 odborníků z 15 nezávislých pracovišť a vysokých škol v různých místech světa, zda si myslí, že ta mise má pokračovat a zda teda má NASA do toho dávat další peníze a jestli teda je reálné, že se vliv těchto elektromagnetických polí od našeho slunce z toho experimentu vyčistí a ten jev, který chtěli měřit, změří. A výsledkem bylo 15 odpovědí a všech 15 odpovědí bylo naprosto jednotných, že to smysl žádný nemá. A na základě toho NASA utahla finanční kohoutky a experiment přestala podporovat. Díváme se na provozní zázemí experimentu ve Stanfordské univerzitě. Tak to vypadala sonda při přípravě. Tady si můžete asi tak odhadnout velikost té sondy. Toto jsou snímky ze startu a výsledek měření neprůkazná. V roce 2005 bylo pozorování přerušeno slunečními vzplanutími, neočekávané změny orientace gyroskopů, obrovský šum dat. A 21. května 2008 NASA zastavila finance pro tento projekt. Celkově to stálo 750 milionů amerických dolarů. A tento neúspěšný projekt je bohužel důvodem toho, proč asi nedostanou peníze na ten další experiment STEP, který také měl používat setrvačníky a který měl měřit princip ekvivalence s tou bezprecedentní přesností relativní 10 na minus 8, 18 na oběžné dráze. Teď nevím, co tady dělají gravitační vlny, to je nějaký... Aha, ano, je to dobře. Další z těch jevů, které jsou předpovězeny obecnou relativitou, jsou gravitační vlny. Je to možnost rozvlnění časoprostoru, času i prostoru, podobně jako jsou vlny na rybníce, ale tady ty vlny se šíří v samotném časoprostoru. Aby toto mohlo vzniknout, musí tady být kvadrupolová asymetrie. Nestačí rotující kulička. Musí to být třeba dvě kuličky obíhající kolem sebe, dvojhvězda obíhající, vytvoří gravitační vlny. Roviny polarizace těch dvou modů gravitačních vln na rozdíl od elektromagnetického pole, kde jsou kolmé, svírají úhel 45 stupňů, to je tady dobře vidět. Tady je jedna osa, tady je druhá osa. To, na co se díváte, je fiktivní kroužek kamínků, přes který prolétá gravitační vlna a ta prolétající gravitační vlna periodicky deformuje vzdálenosti. Že se to bude měřit obtížně, to je asi jasné. Kdyby to byla elektromagnetická vlna, tak kladný a záporný náboj se vychýlí na druhou stranu. A velmi snadno to uvidíme. Když je to gravitační vlna, tak se ty sousední kamínky vychylují stejným směrem. A ty detektory musí být velmi rozlehlé, aby byl vidět vliv té gravitační vlny. Určitě by gravitační vlny měly vytvářet dvě hvězdy, které kolem sebe rotují. A další objekty. Nesymetricky explodující supernova, nebo něco takového. První pokusy o detekci gravitačních vln se konaly v roce 1966 a z dnešního pohledu byly velmi naivní, ale byly první. Byl to Joseph Weber, který zkonstruoval dva hliníkové válce. Každý měl hmotnost zhruba 1,5 tuny. Ty dva válce byly od sebe vzdáleny nějakých 1000 kilometrů, jeden byl v Marylandu, jeden v Aragonu. A tyto dva válce měly pod vlivem gravitační vlny rezonovat. Kdyby proběhla gravitační vlna, tak se prostě ten válec rozrezonoval. Jeho vlastní rezonanční frekvence byla 1660 Hz, což odpovídalo
dvojhvězdám, které by měly vytvářet gravitační vlny. To, že by se ten válec rozkmital, se snímalo tady touto krabičkou, to je piezoelektrický snímač. Ty válce byly dva proto, aby to nebylo náhoda. Aby, kdyby tady proletla gravitační vlna, tak aby se to měřilo v tisícikilometrové vzdálenosti a byl to skutečně vesmírná gravitační vlna a ne to, že kolem projel nějaký traktor zjednodušeně. Oni jednu koincidenci našli, z dnešního pohledu byla pravděpodobně čirá náhoda, protože to zařízení mělo o několik řádů nižší citlivost, než je nutné k detekci gravitačních vln, takže šance tady byly minimální. Gravitační vlny byly ale nalezeny, nepřímo. Byly nalezeny na podvojném půzaru 1913+16, který byl objevený radioteleskopem v Arecibu. Jsou to dvě hvězdy, které kolem sebe obíhají. Hmotnost každé té hvězdy, jsou to neutronové hvězdy, jedna z nich je pulzar, hmotnost každé té hvězdy je něco přes hmotnost Slunce, 1,44, 1,39 hmotnosti Slunce. Ale vzdálenost těch hvězd je 700 000 km. Každá z těch hvězd, přestože má hmotnost jako Slunce, má rozměr asi 50 km. Či jsou to nesmírně kompaktní objekty. A jsou strašně blízko. 700 000 km, no to je poloměr Slunce. Či dvě hvězdy hmotné jako Slunce ve vzdálenosti poloměru v Slunce. To je dokonalá relativistická laboratoř. Navíc tam není mezi tím žádné plazma, které by tam dělalo nějaký binec. Pokud si vzpomenete, jak jsem říkal, že dráha Merkuru se stáčí o 43 obloukových vteřin za století díky relativistickým jevům, tak tady dráha těch pulzarů se stáčí o 4 stupně za rok. Ten efekt je podstatně, větší. A samozřejmě, jestliže tyhle ty dvě hvězdy kolem sebe rotují, obíhají, tak musí generovat gravitační vlny. A ty gravitační vlny odvádějí z toho systému energii. A ten systém, jak ztrácí energii, tak se mění perioda oběhu těch složek. A přesně tuto změnu periody oběhu naměřili Russell Hulse a Joseph Taylor. A za výzkum tohoto pulzaru a víceméně za nepřímý objev gravitačních vln dostali potom Nobelovu cenu v roce 1993. Ale je to objev nepřímý. My bychom strašně chtěli gravitační vlny chytit přímo. Možná budeme mít šanci u této hvězdy, Eta Carinae. To je dvojhvězda a pěkně hmotná. Jedna složka 66 hmotností Slunce, druhá podobně. A ta dvojhvězda je velmi nestabilní, už jednou se tam cosi odehrálo a mnohonásobně změnila svoji jasnost. A odhaduje se, že v nejbližší době bude explodovat jako supernova. No v nejbližší době, no tak astronomicky to můžou být tisíce, desetitisíce let. Ale když si počkáme, tak tohle to porodí velmi intenzivní signál gravitačních vln, a všechny ty zařízení, které tady máme, konečně něco uvidí. Dnešní detektory gravitačních vln jsou jiné, než byly Weberovy válce. Je to zpravidla laserové světlo, které se rozdělí do dvou ramen. V těch dvou ramenech jsou koncová zrcadla. A to laserové světlo se od nich odrazí, vrátí se do detektoru, kde interferuje. A sledují se pohyby interferenčních proužků, které svědčí o tom, zda se toto nebo toto zrcadlo zhouplo. Čili sleduje se zhoupnutí těch koncových zrcadel na gravitační vlně. Celé je to ještě posíleno tím, že je tady rezonanční dutina a ten paprsek několikrát oběhne, čímž se zvětší citlivost. Zařízení postavených na tomto principu je relativně velké množství. Z nichž asi nejznámější je americké LIGO, které má 4-kilometrová ramena. V tuto chvíli je v rekonstrukci, měla být dokončena roku 2014, ale ještě to zcela dokončené není, kdy se zvyšuje citlivost, mění se optika. Druhý největší přístroj, co se týče délky ramen, je Virgo, které má 3-kilometrová ramena. To se nachází v Itálii, v blízkosti Pizy, u vesničky Cascina, 10 kilometrů od Pizy. Tady ta optika je dokonce lepší, takže přestože ramena má 3 kilometry, tak je to nejcitlivější detektor v tuto chvíli.
ale opět probíhá rekonstrukce optiky a dokončena bude zase v letošním roce, kdy se zvýší citlivost těch zařízení zhruba o řád. Žádné z těch zařízení gravitační vlny nedetekovalo, protože je to na hranici jejich možností. Připravovalo se interferometr obří ve vesmíru, který se nazýval LISA, s rameny 5 milionů kilometrů, kdyby na sebe sondy svítily laserem. Ten už nebude, Američané z toho jednostranně vystoupili, ale Evropa vytváří novou gravitační observatoř, New Gravitational Observatory, která bude mít ramena 1 000 000 kilometrů a ta by snad měla letět někdy po roce 2025. Nedostala se do toho úzkého výběru v roce 2012, kdy se vybíral jeden velký projekt, bohužel, nebo pro teda obecnou relativitu, bohužel byl vybrán projekt jiný, laboratoř Jupiteru, ale to je také nepochybně důležité. Pár obrázků, jak ty dnešní detektory vypadají. Toto je LIGO, ty detektory existují dva, jsou od sebe vzdálené asi 3500 kilometrů, jsou to vakuované trubice, ve kterých to laserové světlo se odráží od těch koncových zrcadel a signál se pak zpracovává interferometricky. Pár obrázků z LIGA, kde vidíme prachový filtr. Toto je původní laser, který už tam dneska není, neodym, jak 10W. Takto vypadá stínění těch vakuových tubusů, kterými letí laserové světlo. Toto je Virgo, italský experiment a pokud budete někdy v Itálii, tak kromě těch zásadních atrakcí, které nesmíte minout, jako je Šikmá věž v Pize a podobné další, doporučuji odjet z těch 10 kilometrů od té Šikmé věže v Pize. Je to podstatně hezčí atrakce, navíc je zadarmo a můžete se tam vyfotografovat, vylíst na tyhle ty mostíky a podívat se na v tuto chvíli zatím pořád nejcitlivější detektor gravitačních vln na světě. Projekt LISA, to byl nádherný projekt společný Spojeným státům americkým, americké NASA a Evropské kosmické agentuře ESA. Společnými silami chtěli postavit trojici sond, která na sebe bude svítit lasery z 5 000 000 kilometrové vzdálenosti. A tady budou odrazné plochy, na kterých se bude detekovat, jak se ty sondy pohupují na nějaké gravitační vlně. Citlivost takového zařízení by byla fascinující. 100% by muselo najít gravitační vlny od všech blízkých dvojhvězd, ale ta citlivost by byla tak veliká, že by toto zařízení mělo i přímo detekovat gravitační vlny z inflační fáze našeho vesmíru. Čili to je vlastně ten počátek existence našeho vesmíru. Tady je potom dráha těch tří sond, měly být na samostatné oběžné dráze kolem Slunce. Takto by reagovaly ramena těch sond na dvě polarizace, které jsme si předtím znázorňovali, to jsou ty dvě polarizace gravitační vlny. Jenomže fyzikové mění, politici mění, v roce 2011 Spojené státy americké z tohoto projektu jednostranně vystoupily. Téhož roku Evropská kosmická agentura odhlasovala, že v tom bude pokračovat sama. Po tom hlasování ten sál povstal a bouřlivě aplaudoval, bohužel předčasně, protože přišel rok 2012, kdy bylo nutné vybrat jeden z nosných projektů na nejbližší roky. Evropská kosmická agentura má mnoho menších projektů, ale z těch velkých vždycky jenom jeden. A byli tam tři kandidáti. Nová gravitační observatoř jako jeden kandidát, druhý JUICE, mise k Jupiteru a třetí byla částicová laboratoř na oběžné dráze. Vyhrála to JUICE, ale tento projekt nekončí, pouze se odsouvá. Konají se další experimenty, přípravy se dělají. Letošní rok má dokonce startovat zmenšený model, kde se bude testovat odraz toho laserového záření na takových krychličkách. Tím, že do toho už nešli Američané, tak se to muselo finančně zjednodušit, takže už nesvítí každá sonda na každou, pouze jedna jako master svítí na dvě sondy označované slave, které jsou pasivní, tady jsou pasivní odražeče.
Už to nemá 5 milionů kilometrů, ale 1 milion kilometrů, muselo se ušetřit. Ale ten projekt je neustále živý a doufejme, že letos vyletí aspoň ten modýlek a ostrá realita by mohla být po roce 2025. No a přicházíme k poslední kapitole, kde bych zmínil 4 kvantové experimenty, které se týkají obecné relativity. Já jsem si vědom, že už jsem asi časově přetah. Už jsem strašně nervózní, protože já mám výuku v 6 hodin, ale to nějak vyřešíme. Já to zkrátím na minimum, to je to nejzajímavější, ty kvantové experimenty z celé té přednášky, že jo. Tak, první experiment byl proveden v Grenoblu, v Langevinově Laueovo institutu, kde je zdroj neutronů, nejkvalitnější zdroj, kontinuální zdroj neutronů na světě. Na ten zdroj se díváme na tomto snímku. A s těmi neutrony hráli kvantový ping-pong. Ono se krásně řekne, že každé těleso zakřivuje čas a prostor kolem sebe a že na všechna tělesa gravitace působí. Ale tam je mnoho nevyřešených otázek, jestli třeba i elektromagnetické pole zakřivuje čas a prostor kolem sebe. A nebo jestli gravitace působí vůbec na elementární částice. My máme obrovské problémy měřit gravitaci v laboratoři na koulích, které mají hmotnost třeba půl tuny. Ale působí gravitace opravdu i na elementární částice? A proto se použily neutrony, což jsou částice, které nemají elektrický náboj a příliš s nimi necloumají elektromagnetická pole, a hrál se s nimi klasický ping-pong. Ty neutrony se házely nad nějakou deskou. Podle kvantové teorie by ty neutrony měly mít určité energetické stavy, které jsou diskrétní. První, druhý, třetí, čtvrtý. A podle těch diskrétních stavů to není jako když hážete ten pingpongový míček na klasickém stole, ale v tom kvantovém světě ten míček může vylítnout do jedné výšky, do druhé výšky nebo do třetí a nic mezi tím. Když se podíváte na ten první stav, tak v tom prvním stavu by ten neutron měl doletět zhruba do výšky 10 mikrometrů. V tom druhém stavu by mohl doletět až do výšky nějakých 20 mikrometrů a tak dále. To jsou pravděpodobnosti nebo vlnové funkce. Co oni dělali? Nahoře byl absorber těch neutronů a napravo byl detektor neutronů. Jestliže ten neutron vystoupal výše, byl chycený tím absorbérem. Jestliže proletěl mezi těma dvěma deskama, skončil v detektoru a byl detekován. Ta spodní deska vibrovala. Tím, že vibrovala, dodávala těm neutronům energii a měnila stavy těch neutronů. A skutečně zjistil, že když ta deska vibruje málo, ty neutrony jsou v prvním kvantovém stavu, ten je tady označený těmato čárkama, v prvním kvantovém stavu ten neutron vyletěl do této výšky. Tak prošli do detektoru. Když ta deska vibrovala tak, aby předala energii do druhého kvantového stavu, tak ty neutrony taky prošly do detektoru. Výška, kam se dostanou, je tady. A když ta deska vibrovala tak, že se ty neutrony dostaly do třetího kvantového stavu, tak je chytil ten absorbér a sem už neprošly. Čili poprvé se vlastně ukázalo, že taková částice jako neutron reaguje také gravitačně. Že gravitace funguje i pro elementární částice. Pak je tady naprosto přelomový experiment Petersů z roku 1997, kdy se zabývali vlastně kvantovou teorií a hmotovými vlnami céziových atomů. A v roce 2010 byl ten experiment reinterpretován a znovu udělán Petersem, Chuem a Millerem na Kalifornské univerzitě v Berkeley. Ten článek vyšel v Nature 17. února 2010. A o co tady šlo? Oni měli chomáček céziových atomů. Do těch céziových atomů namířili do ně laserový impuls a ten laserový impuls způsobil to, že
ty céziové atomy se dostaly do dvou kvantových stavů. Kdyby to byly klasické kuličky, tak jedna ta kulička by vylétla do jedné výšky a jiná ta kulička by vylétla do jiné výšky. A třeba 50% těch kuliček by bylo v jednom stavu, 50% ve druhém. Ale protože je to kvantový experiment a v kvantovém světě je možná superpozice stavů, kdy může jeden objekt být ve více stavech naráz, tak to nebylo tak, že by půlka atomů byla v jednom stavu a půlka ve druhém. Ne, každý z těch atomů byl v obou těch stavech naráz. Každý z těch atomů současně doletl do jedné výšky a současně doletl do druhé výšky. A těm atomům jsou přiřazeny hmotové vlny a ty hmotové vlny sami se sebou interferovaly a z toho, jak sami se sebou interferovaly, bylo možné detekovat, jaké je tady pokřivení času. Celá ta aparatura je napravo, k tomu já mám obrovský respekt k experimentům tohoto typu a prokázali zakřivení času na desetině milimetru. Kde jsou experimenty s harvardskou věží 22 metrů, kde je experiment Hafele Keatinga s 10-kilometrovým výškou letadla, kde je Gravity Probe A s 10 tisíci kilometry. Tady najednou na desetině milimetru jsme změřili zakřivení času a to prosím s relativní přesností 7×10⁻¹. Je to o 4 řády přesnější, než byl experiment Gravity Probe A. Takže to je budoucnost dělat experimenty kvantové a využívat kvantové superpozice stavů. Že to je budoucnost si uvědomili také ve skupině vedené Guglielmem Timem, což je italský fyzik, který je z Florenské univerzity a ve spolupráci s výzkumným střediskem Evropské kosmické agentury vyrobili strašně zvláštní věc. Je to vakuovaná trubka, ve které použili chomáčky atomů, tentokrát to nebylo cézium, ale rubidium. Opět ty chomáčky atomů dostaly do superpozice stavů, takže každý ten atom byl ve dvou stavech naráz a výsledkem bylo, že každý ten atom interferoval sám se sebou. Ty atomy byly nakopnuty, aby vyletěly do určité výšky a padaly zase dolů. Ovšem tím, že každému tomu atomu příslušily dvě hmotové vlny, tak ty dvě hmotové vlny spolu interferovaly. Ten interferenční obrazec byl sledován pomocí Ramanových svazků, Ramanova rozptylu. A výsledkem je, že změřili velmi přesně zrychlení toho chomáče atomů. Nejprve udělali jeden chomáč, pak udělali tři, aby měřili v té trubici na třech místech. A dneska připravují experiment, kde tam mají těch chomáčů asi 10. Po nějakých 5 cm, 10 cm je rozmisťují. Ten experiment byl provedený v lednu 2015, je to tedy experiment relativně čerstvý a ten výsledek napravo je fascinující. Na svislé ose je výška, to je ta metrová trubka, od nuly do zhruba metru. Na vodorovné ose je měřené zrychlení toho chomáčku atomů. Prosím, ale to není zrychlení gravitační. To gravitační zrychlení bylo odečteno, těch 10 metrů za sekundu na druhou, který všichni známe tu hodnotu. Či tohle je změna zrychlení na tom jednom jediném metru. Ten experiment je tak strašně citlivý, že měří změnu zrychlení na jednom jediném metru. Podívejte se, kolik to je. Žádná celá 5 mikrometrů za sekundu na druhou. Standardní zrychlení je 10 metrů za sekundu na druhou. To je o 7 řádů nižší hodnota, než je skutečné zrychlení. Čili oni tímto experimentem měřili spád zrychlení s výškou. A pak tam dali wolframové válečky. Ty wolframové válečky fungují jako závaží. Já jsem chvilku přemýšlel, proč wolfram. Ten experiment je evropský experiment, to je italsko-belgický experiment. Jestli teda, jak Evropská unie nám zakazuje ty žárovky a jestli je nadbytek wolframu. Ale pak mi docvaklo, že to nebude Evropskou unii, že důvod bude asi jiný. Protože železo má hustotu 7,8 gramů na centimetr krychlový a ten wolfram má zhruba dvojnásobnou. Čili oni tady udělají větší zakřivení prostoru na menší oblasti. Proto asi volili ten wolfram.
No, zhruba tohleto závaží má 250 kg, tohle taky 250 kg, dohromady to má půl tuny. A výsledek na té křivce se projevil. Tenhle ten záhyb je způsobený tímto závažím, tento záhyb je způsobený tímto závažím. Ono to není proti sobě. Je to první experiment, který vlastně měří zakřivení prostoru závažím, který je relativně malý, 256 kg, a vidíme, co to s tím udělá. V CERNu se připravil experiment AEGIS, který sleduje, jak v gravitaci reaguje antihmota, konkrétně antivodík, a zkoumá se, jestli antivodík na gravitaci reaguje stejným způsobem jako vodík. Jinými slovy můžeme říci, že zjišťují, zda princip ekvivalence funguje nejenom pro hmotu, ale i pro antihmotu. Či to je další z těch kvantových experimentů, který určitě má budoucnost. Či obecná relativita slaví stoleté výročí a obecná relativita, jak víme, je neslučitelná s kvantovou teorií. Obecná relativita popisuje gravitaci, kvantová teorie popisuje interakci elektromagnetickou, silnou a slabou. Ale v posledních 10 letech se najednou vyrojily experimenty, kde gravitaci měříme pomocí kvantových metod. Takže tyto obě dvě teorie se najednou zbližují a jedna pomáhá druhé, což je nepochybně dobře. A konečně se snad dočkáme toho, že změříme gravitační konstantu, protože gravitační konstanta je nejhůře změřená konstanta ze všech konstant. Přesnost určení gravitační konstanty je 10⁻⁴, relativní přesnost. To znamená, my ji známe pouze na 4 platné cifry. A situace je ještě horší. Ta tabelovaná hodnota je daná těmi Etveshovými měřeními a podobnými měřeními. Ale jestliže zvolíte jiné metody pro zjištění gravitační konstanty, dostanete jinou hodnotu, která zase bude mít plus minus dané tím experimentem. A ty hodnoty se bohužel nesejdou, nemají společný průnik. Takže my bychom dneska museli si přiznat, že vůbec neznáme hodnotu gravitační konstanty. A tady je obrovská naděje těch kvantových experimentů, které jsou o mnoho řádů přesnější než experimenty s torzními váhami a podobné experimenty. Takže snad konečně také budeme znát hodnotu gravitační konstanty. A ten italsko-belgický tým tvrdí, že mají vysokou šanci zachytit i gravitační vlny, ne detektorem s rameny 4 km nebo 1 000 km, a detektorem, který postaví na laboratorním stole, který bude využívat kvantovou interferenci. Doufáme, že se to podaří a že ta obecná relativita se přiblíží ještě více kvantové teorii. Děkuji za pozornost. Tím, že jsem přetáhl, tak asi už, prosím, tady moc prostoru pro dotazy nebude. Dobrý den, mě zajímalo, jestli jakákoliv hmota v horizontu černé díry by měla padat z vašeho pohledu jako ještě dlouho. Ano, určitě z pohledu externího pozorovatele ta hmota projde horizontem až za nekonečně dlouhou dobu. Je to vlastně to, co známe ze speciální relativity, dilatace času dovedená do úplného extrému. Že jeden časový údaj pro toho padajícího pozorovatele je konečný a druhý časový údaj pro toho externího pozorovatele je nekonečný. Ano, už jdu k vám, chvíličku vydržte. Jedně krátce, tak trochu mimo. Pardon, nikdo vás neslyší. Nikdo vás neslyší. Jestli budu mít přednášku... Jestli budu mít přednášku v Plzni, to je dotaz ne na mě, ale na organizátory přednášek v Plzni. Oni vždycky mi zavolají a to nejsou, v Plzni to nejsou žádní žabaři, kteří by se mnou diskutovali o tom, co chtějí slyšet. Oni vždycky zavolají a řeknou, my chceme slyšet to a to a tehdy a tehdy. Takže tam já o tom vůbec nerozhoduji, je to zcela direktivní.
Ale má to zase naději na úspěch, protože v Plzni jsou ty přednášky asi nejvíc navštěvované z celé republiky. Tam je vždycky plno, takže ti organizátoři zřejmě vědí, co dělají, ale já nejsem v stavu říct, jestli tato přednáška zazní v Plzni nebo ne. Bohužel to nevím. Takže děkuju, snad se tam uvidíme. Tak to je další otázka, kde je? Tady je v první, druhé řadě. Jak by se měl tom vesmírném gravitačním experimentu ty odchylky, jak by se měly korigovat odchylky, třeba způsobené gravitací Slunce, jako jestli by se pravdy pak na sebe nemůžely navzájem, mohly by tam vznikat odchylky? Ano. To je naprosto správný dotaz. My ty sondy nemůžeme udržet v přesné formaci s přesností na mikrometry, jak by si situace žádala. Ty sondy se od sebe budou vzdalovat díky gravitaci Slunce, budou různě pulzovat vůči sobě. Takže jejich vzdálenost může mít teoreticky s časem nějaký takovýto průběh. Jo, to je vzdálenost dvou sond, ale to, co my měříme, je gravitační vlna, která je v kilohercích, takže budeme měřit zákmity na té vzdálenosti, zákmity vzdálenosti. Ta gravitační vlna znamená rozhození té vzdálenosti na velmi krátkých časech v kilohercové oblasti, takže nám nevadí vliv Slunce, vliv planet, nic, to všechno jsou velmi pozlovné vlivy. Úplně ten samý problém je u Liga a Virga samozřejmě, protože jak jste viděli na tom snímku, to Virgo je na poli. Kolem jsou mosty, po kterých jezdí auta, takže to se celý třese. Ale to třesení, které je způsobené tím, že kolem pojede traktor nebo něco takového, to je tato křivka. Ale to, co se měří, ta gravitační vlna, to je frekvenčně úplně jinde, to je v kilohercové oblasti. Takže to se dá velmi dobře rozlišit. Ty změny, které jsi navrhoval, ano, ty existují, jsou také měřitelné, ale ty nás nezajímají a jsou frekvenčně zcela jinde, než je gravitační vlna. Výsledky těch kvantových experimentů byly naprosto úžasné, tak bych čekal, že všichni se na to vrhnou a peníze půjdou spíš do toho, než na ty kosmické experimenty. Tak pokud jste si všimnu datování toho experimentu, tak vlastně první experiment, který toto dělal, bylo na přelomu let 2010 a 2011, kdy to bylo takové váhání, zda by to šlo nebo nešlo, a tam měřili vlastně jenom zakřivení času. Ten první experiment, který opravdu změřil zakřivení prostoru těmi půltunovými wolframovými válečky, půltuny celkem, ten byl publikován v lednu 2015, tohoto roku. Čili to je úplně nová věc. A i hned se objevilo už projekty, že takovéto gravimetry by se mohly osadit na sondy a že by se tím mohlo měřit gravitační pole Země s bezprecedentní přesností a zjišťovat třeba ty hlubinné útvary, nějaký skalisko, který je pod Zemí, který standardně nevidíme, tak to by se takovýmto experimentem dalo objevit. Takže vlastně ten experiment byl zveřejněný v lednu tohoto roku a během 14 dnů, 3 týdnů už existují projekty, že by se to osazovalo na družice a měřilo se s tím gravitační pole Země. Takže myslím si, že ten boom nás bude čekat v tomto a příštím roce velice veliký. Jestli by bylo možné na tu gravitační čočku ji zkombinovat s nějakým okulárem? To vůbec není hloupý dotaz. A za takový okulár sloužil třeba Hubbleův dalekohled. A Hubbleův dalekohled pomocí gravitačních čoček pozoroval formování prvních hvězd v infračervené oblasti. On má přesah do infračervené oblasti. A my bychom ty první hvězdy nikdy neviděli, ty jsou tak slabé, že nemáme šanci. Ale efektem gravitačních čoček mezilehlých galaxií byl ten obraz natolik zesílený, že Hubbleův dalekohled viděl. Takže to vůbec není blbý nápad a ten Hubbleův dalekohled, to je ten správný okulár. Ano.
Dobrý večer, chcel som sa spýtať, keby sme boli svedkami nejakých veľmi silných gravitačných vln, či by to malo vliv na nás ako ľudí, že by sme boli zmačknutí alebo natiahnutí? Samozrejme, nie by tých veľmi zdialených nejakých veľmi silných vln. Ne, na nás by to asi vliv příliš velký nemělo, protože ty gravitační vlny, jejichž zdroje známe, tak vlastně ta nejkratší vlnová délka je daná rozměry rotující dvojhvězdy, jejich vzdáleností. A člověk je proti tomu příliš malou bytostí a jak jsme viděli, jak reaguje ten hmotný kroužek na průchod gravitační vlny, tak blízké body se vychýlí stejným směrem. Či s člověkem by ta gravitační vlna by ho vychýlila stejným směrem i s podlahou, s okolím, s touto budovou, takže my bychom nic nepocítili. Na to, abychom vnímali tu gravitační vlnu, musíme mít dvě oblasti velmi daleké od sebe. Proto se dělají ty interferometry tak, jak se dělají na Zemi, teda můžeme udělat 4 kilometry ve vesmíru milion kilometrů, abychom sledovali vzdálené oblasti, které už se vůči sobě alespoň trošičku pohnou. Čili najít gravitační vlnu na oblasti velikosti člověka těmi laserovými standardními interferometričními detektory není možné a není možné i to nějak cítit. Tady jedině by mohla pomoct ta kvantová interference. Ten jev bude velice malý, ale tou kvantovou interferencí by bylo možné třeba zjistit to, že hlava se na té gravitační vlně pohnula o něco jinak než nohy. Ale je to otázka tedy pro tu kvantovou teorii, ale ne pro standardní metody měření. Tady je, myslím, naprosto vyloučené na takovéto vzdálenosti detekovat gravitační vlnu. Pokud by byl rotující objekt a vytvářel gravitační čočku, tak by měl, pokud bychom přes tu gravitační čočku pozorovali nějaký vzdálený objekt, tak by měl ty fotony ovlivňovat jinak na jedné straně a jinak na druhé straně. Ano. A tady by byl obraz zkreslený. Ano, to je pravda. Rotující objekt by ty fotony ovlivňoval jinak na jedné a jinak na druhé straně, ale já jsem říkal, že většinu relativistických jevů jsme změřili prokazatelně. Gravitační vlny jsou výjimkou, tady máme nepřímé měření a Lenzův, Turingův jev strhávání časoprostoru, to je ta druhá výjimka, kde máme měření, které není průkazné. A abychom toto pozorovali, tak by nestačila nějaká mezilehlá galaxie, byť rotující, protože galaxie rotují velmi pomalu a ten jev je velmi malý. To bychom museli najít černou díru, kde ten Lenzův, Turingův jev kolem je velice výrazný a pozorovat objekt, který je přesně někde za černou dírou. Není vyloučeno, že taková měření v budoucnosti budeme dělat, ale zatím taková měření neexistují, ale ten princip, který si navrhl, je naprosto správný. Tak to by to mohlo fungovat. A mimochodem máš hezký triko. To je tričko našeho sdružení Aldebaran totiž. Dobrý večer. Jakou frekvenci očekáváme těch vln? Ta frekvence podle zdrojů je očekávána od 100 Hz do desítek kHz. A ty reliktní gravitační vlny, jaká by byla frekvence? Je, tak to z paměti nevím. Tam by ta frekvence byla nižší samozřejmě, ale kolik by byla, to z paměti netuším. Řádově. No, to je totiž zase otázka. Pozor, ty reliktní gravitační vlny nebudou mít jedinou frekvenci. Oni budou svítit na různých frekvencích a dokonce je spočítáno frekvenční závislost, jak která frekvence by měla být intenzivní. A nechci proto říkat ani řádový odhad, protože určitě tam bude od miliherců po hercovou oblast, ale jaký je ten průběh té křivky, z paměti opravdu nevím. Ještě nějaký dotaz bude? Ještě jeden nás u toho elektromagnetického měření gravitační vln nedojde tam zároveň s konverzí prostoru vlastně relativní často, že se potom bez nic neděje? Ne, to by být nemělo. Samozřejmě máte pravdu, že tu gravitační vlnu bude sledovat i to světlo,
ale podle těch propočtů by ta gravitační vlna měla být tímto systémem detekovaná a měly by tam ty rozdíly být znát na těch interferenčních proužcích. Ty výpočty se dělají standardně pomocí obecné relativity a ten výpočet teda dává zapravdu tomu, že tam k posunu těch proužků musí dojít. Ale to, že jsme ty gravitační vlny neobjevili, to si myslím, že má jednoduchou příčinu. Ať je to LIGO nebo VIRGO, ta citlivost je hraniční a muselo by něco blízko explorovat, třeba ta Eta Carinae nebo něco takového, nebo Betelgeuse, ale Betelgeuse zase, tam by ta expoze asi byla symetrická, to by nám moc nepomohlo a pak bychom ty gravitační vlny viděli. Ono už je na čase, že jo? Protože ty supernovy by měly být tak nějak v průměru 1-2 za století a kde nic tu nic, takže doufáme, že tady něco bouchne, aby to bylo dostatečně blízko, abychom detekovali gravitační vlny a dostatečně daleko, aby nám to neublížilo. Když se dívám dobře, žádný další dotaz nevidím, tak nás zbývá už jednou se s vámi rozloučit a doufám, že v podobném složení se uvidíme za týden na dalším povídání našich fyzikálních zkušeností. Děkuji za pozornost.